pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Gance Čechyše Polk i stajné simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak jsem se tady trošku odmlčel, tady zamyslel. Zase se vám vítám, zase se vám hlásím ze studia Midgard, pochopitelně Petr Václav. Rozloučili jsme se s tím pořadem Hovory při víně, ačkoliv jsem to spíš já volil přes kávu. Ale teď už je v podstatě 19. hodina, pryč, už máme 10 minut do 7:30. A protože čekáme na to, až se Vítkově připojí pan VK, tak máme šanci ještě se chvilku popovídat po té znělce, kterou už notoricky všichni znáte. A myslím si, že každý, kdo sledujete tento páteční pořad u Klábosnice, nebo co týden dál a co týden vzal, s panem VK a s Vítkem, nebo s Vítkem a panem VK, jedno, jak to řekneme, protože to jsou dvě ikony tohoto pořadu a myslím si, že tak, jak to supportujeme různí lidé, různí v podstatě moderátoři z různých studií, tak všichni máme ten pořad nějak rádi, protože vždycky to je o tom, že něco nového tady zazní. A myslím si, že v poslední době, v posledních dílech, pan VK dost přitvrzuje, možná to také řekl sám, že nevíme, kdy ještě tu svobodnou vysílačku půjde zapnout, a tak si myslím, že to je moje taková spekulace, tak si myslím, že toho chce sdělit z těch žhavých novinek a z takových těch, jo, hodně citlivých záležitostí, že toho chce sdělit co nejvíce, protože nikdy nevíš, kdy ti ťápnou na krk, jak se říká. Tak je to skvělé, dohrála nám Eva Vejmělková a Jakub Smolík hezkou romantickou něžnou písničku a po té něžnosti přijde ta tvrďárna. Takže Vítku, já vás zdravím, doufám, že jste komplet, ahoj. Ahoj, zdravím při něžném sametovém, už tak nepříliš sametovém vysílání, 30 let po sametu, zdravím všechny posluchače, i tebe Petře v našem pátečním vysílání a i tebe VK, zdravím všechny, hezký večer. Já také zdravím tebe, taky Vítku, tebe Petře, všechny posluchače, omlouváme se, je to nejenom 30 let poté, ale protože já jsem se zase zdržel, já jsem nestíhal, takže mě omluvte, my se budeme snažit to stihnout všechno v té hodině a půl, která nám bude zbývat do té 9. hodiny, aby potom mohly být interakce, takže vám všem přeji krásný pěkný večer. Já ještě do toho skočím, Petře a VK, nevadilo by vám, kdybychom tady jeli na tvrdo prostě hodinu a půl, 90 minut bez písničky, abychom to tady dohonili nějak ten čas aspoň? Já myslím, že se to dá zvládnout, no, dá se to určitě.
Jako já s tím pochopitelně souhlasím. Vítám pana VK, pochopitelně to jsme nestihli. Takže vítám i všechny naše posluchače. Věřím, že tak, jak koukám na ten displej, jak se tam sypete jeden za druhým, jak přibýváte, tak přesně uhodil ten čas, pánové, kdy se do toho musíte obout. A pokud budete potřebovat zahrát, já vám zahraju, ale jinak tvrdě do toho. Takže všem příjemný poslech a pánové, je to vaše. Já myslím, že stejně tak jako na Svobodném vysílači, tak Aeronetu máme hodně muziky za málo peněz, takže hrát budeme až někdy v 9 hodin, si myslím, že to je tak akorát, ale přejdeme tedy k první zprávě, abychom se nedržovali. Válka mezi SPD a KSČM o stejné voliče. Tomio Okamura použil překroucené informace o volebních kvótách, respektive migračních kvótách, pardon, do svých volebních novin na vlastní oči, které vydává Jan Čížek, jako munici proti KSČM. Kateřina Konečná na SPD podává žalobu. Celkem 13 z 15 europoslanců Marine Le Pen hlasovalo proti České republice a proti zákazu dvojí kvality potravin. Národní zájmy Francie jsou ostře proti národním zájmům České republiky. Hlasování o dvojí kvalitě potravin to natvrdo potvrdilo. Volební kampaň finišuje. Já jenom připomenu všem posluchačům, že Kateřinu Konečnou u nás přivítáme příští týden ve středu 22. května od 19 hodin na Svobodném vysílači v posledním předvolebním rozhovoru, před eurovolebním rozhovoru, ve kterém probereme tyto záležitosti i co se týče demonstrace SPD na Václavském náměstí. To probereme jako první, ale VK, o čem tady, nebo jaký je ten základ této války, která se rozhořela týden před vypuknutím v podstatě voleb do Evropského parlamentu? Tak ten problém spočívá především v tom, že my jsme na Aeronetu publikovali článek o tom, kdy v Evropském parlamentu bylo přijato jedno z mnoha a mnoha pro migračních, nebo řekněme pro uprchlických usnesení. Toto usnesení, které vlastně bylo přijato v tehdejší době, tak bylo usnesení označené jako P8-0212/2019 a jmenovalo se to de facto usnesení o právech lidí afrického původu na ochranu jejich zájmů a jejich práv v Evropské unii. My jsme napsali 1. apríla, to znamená na velmi nešťastný den. Samozřejmě ten článek byl myšlený naprosto vážně, ale každý novinář ví, že kdykoliv publikujete něco na 1. apríla, tak riskujete, že to nebude bráno vážně. Nicméně ten článek, který byl na Aeronetu a byl publikovaný, tak reagoval zcela vážně na usnesení z konce dubna, tedy z konce března tohoto roku, kdy ze zvláštních důvodů se i vlastně dva poslanci za KSČM k tomuto usnesení, které v tom článku najdete, je tam vlastně do češtiny přeložené, tak se k němu připojili a zvedli pro něj ruku. Byla to Kateřina Konečná a pan Jiří Maštálka z KSČM zvedli ruku pro toto usnesení. Nicméně, k čemu došlo? V tom článku je jasně uvedeno, kde jsou jaké hrozby. To znamená, pokud si kliknete vlastně v odkazu na ten článek, tak se tam vlastně dočtete, že to usnesení se týká takových věcí, jako je například podpora neziskových organizací a zvyšování vlastně jejich dotačních titulů na práci s migranty, kteří se nacházejí v Evropské unii a mají africký původ. Dále v tom usnesení je výzva a žádost Evropské unie k tomu, aby jednotlivé země více potlačovaly takzvané protimigrační pnutí a protimigrační postoje obyvatelstva. Jsou tam i určité náznaky jakési cenzury a stíhání lidí, kteří mají například nepřátelské nebo antimigrační postoje na internetu a tak dále. To znamená, to usnesení je velice nebezpečné. Hlasoval proti němu z českých europoslanců pouze jeden jediný český europoslanec, pan Jiří Pejn. Jinak ostatní hlasovali pro, anebo se zdrželi hlasování. A problémem tady vlastně je to, že oba dva
zmíněný poslanci za KSČM tak hlasovali pro tento dokument o právech migrantů afrického původu na jakási práva v Evropské unii nebo lidí afrického původu. Nicméně, ve zmíněných novinách SPD v nákladu téměř 3 milionů výtisků se píše a uvádí, že Kateřina Konečná hlasovala pro kvóty, pro migrační kvóty. Což samozřejmě je lež, to není pravda, protože to usnesení se žádných migračních kvót vůbec netýká. To usnesení se týká migrantů, kteří již jsou na území Evropské unie. Kteří již jsou. To je ta nuance, která je velmi zásadní a já chápu Kateřinu Konečnou, že se rozhodla podat trestní oznámení, protože to je opravdu zásadní a fatální překroucení toho článku, jak tedy z Aeronetu, tak samotného faktického titulu toho, o čem se to usnesení vlastně, nebo čeho se zabývalo, nebo čeho se týkalo. Samozřejmě, že v předvolebním boji se používají různé takové předvolební taktiky nebo různé triky a tahy, že se takzvaně překrucují některé výroky a některá rozhodnutí a některá hlasování. Moje přesvědčení je, že paní Konečná udělala velkou chybu pro toto usnesení. I když se netýká kvót jako takových, tak se týká opravdu velmi neuvěřitelných a nebezpečných výzev, kde Evropská unie vyzývá členské země v tom usnesení k jasnému promigračnímu politickému směřování a přijímání zákonů na podporu migrace. Pod to se opravdu paní Konečná neměla podepsat a měla hlasovat proti, stejně jako pan Jiří Pejn hlasoval proti a i pan Maštálka taktéž měl hlasovat proti. Víte, tady v tom je problém, to je ten klíčový zásadní problém, že těch usnesení v Evropské unii a v plénu Evropského parlamentu je tolik, že když jenom něco, něčemu nedáváte pozor, něco někde přijde a něco máte odhlasovat, tak odhlasujete i něco, o čem si myslíte, že v pořádku nakonec se ukáže, že to je úplně špatně a jde to proti vašim zájmu. Pokud se trochu zajímáte o hlasování v Evropském parlamentu, ano, to si budou muset dát velký pozor poslanci z alternativních stran, pokud se dostanou do Evropského parlamentu, ano, to je dopředu upozorní, tak se hlasuje jinak než v poslanecké sněmovně parlamentu České republiky. Hlasuje se takzvaně procedurálně. Nejprve se hlasuje o takzvaném návrhu a jednotlivých pozměňovacích dodatcích v rámci daného jednacího dne. To znamená, vy hlasujete o tom, jestli souhlasíte s předkládaným návrhem k projednání, nikoliv jestli vyjadřujete souhlas s obsahem textu. Tohle to se velmi často zaměňuje. Že vy si vyjedete svodku a vy zjistíte, že tam někdo hlasoval pro, ale ve skutečnosti se jedná o souhlas s projednáváním dokumentu v plénu Evropského parlamentu. Souhlas poslance, že se o tom bude jednat. Že ten návrh k jednání nebude zamítnut. Teprve poté je druhé hlasování po rozpravě, kde se hlasuje o jednotlivých bodech. A to ještě není všechno, potom je třetí hlasování, závěrečné plenární, kde se hlasuje o návrhu jako celku. Já chápu, že tohleto je pro mnoho nastávajících europoslanců, kteří přijdou poprvé do Evropského parlamentu, naprosto neuvěřitelné, chaotické a zmatečné. Nicméně v těch třech hlasováních může dojít k tomu, že dojde k tolika změnám, že vy ztratíte úplně přehled a potom hlasujete pro něco, pro co jste vůbec původně nehlasoval. A navíc různá média potom úvodní návrh dají jako hlasování o konečném závěrečném aktu, což také není pravdivé. Takže v mnoha ohledech je třeba se na tady ty věci dívat jako na takovou tu kulišárnu Evropské unie, protože tam, když vlastně přijdete, tak
jak už jsem říkal minule, se dělá politika úplně jinak než v klasických tradičních národních parlamentech. Poslanci nemají prakticky žádná práva, mohou se vyjadřovat pouze k věcem, které předkládá komise. Je to prostě úplně jakoby nedemokraticky nastavený systém. Každopádně, pokud se jedná o nějakém dokumentu, který má nápis o označení dokument o právech lidí afrického původu, tak i ten nejtupější poslanec a europoslanec musí být ostražitý a nesmí pro takový dokument hlasovat. Proto tam prostě není proto omluva. Tam mělo být proti, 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 proti. Takže já chápu Kateřinu Konečnou, že podala trestní oznámení pro pomluvu, protože tam v tom textu těch novinách SPD se hovoří o tom, že hlasovala pro kvóty, což samozřejmě je nesmysl, to není pravda. Ale na straně druhé opravdu zdůrazňuje, že její hlasování pro dokument, který má jakoby zakotvovat práva lidem afrického původu v Africe, je naprosté chucpe. To je nehorázná drzost. Tohle to se nikdy nemělo stát a nikdo z komunistických poslanců pro ten dokument, i když je právně nezávazný, tak neměl nikdy hlasovat. A to je, myslím, to zásadní. No, ale tohle to ještě není vůbec všechno. Kateřina Konečná totiž publikovala video, já jsem ho dal do toho posledního článku, kde vlastně opět se přebírá jeden z článků Aeronetu. Ten se týká toho, jakým způsobem zástupkyně francouzské frakce Marine Le Pen Národní fronty v Evropském parlamentu hlasovala proti návrhu české eurokomisařky Evy Jourové, která jménem tedy Evropské komise jako eurokomisařka předložila do pléna Evropského parlamentu návrh na zákaz dvojí kvality potravy. To je největší problém ve východních zemích nebo zemích střední a východní Evropy. Celý tenhle prostor je zaplavovaný, opravdu je zahlcený a zaplavený druhojakostním zbožím ze západní Evropy. A týká se to především největšího agrokulturního exportéra na světě, nebo jednoho z největších, a to je Francie. Francie je největší agrokulturní exportér na světě, když tedy pokud tady nebudeme počítat takové země, jako je například Čína, ale ta má trochu jinou strukturu své produkce, to je zase něco trochu jiného. Nicméně, Francie dokáže produkovat obrovská množství potravin. Problém je v tom, že při produkci potravin vzniká nejenom prvojakostní produkce, logicky vzniká i druhojakostní. Něco, co není tak kvalitního. Proces zpracování není kvalitní. Proces produkce není kvalitní. To znamená, že vyrobíte nějaké zboží a nějaké procento z toho zboží nemá první jakost. To znamená, použije se druhojakost. No, na západním trhu je takové zboží neprodejné. No, takže po roce 89 se našlo jiné řešení a toto druhojakostní zboží se dováží za železnou oponu nebo bývalou železnou oponu do střední a východní Evropy. Zákazníci v tomhletom prostoru mají nebo mají ochotu nakupovat nižší jakost, to znamená zboží, který není tak kvalitní, konzumovat ho, ale není jim zatěžko platit za to stejné peníze jako za prvojakostní zboží na západě. Možná jste si všimli, že ačkoliv to bude znít absurdně, tak mnoho zboží nebo jednotlivých typů potravin v České republice je stejně drahých jako tady v Německu. Ale co ještě navíc? Některé typy zboží jsou v České republice dokonce ještě o něco dražší než tady v Německu. A to přesto, že v České republice je nižší kvalita. Méně masa, méně mléčného tuku v sýrech, v jogurtech, více konzervačních látků v produkci, která je na východních trzích než tady na západě. A lidé to tolerují, lidé to akceptují.
protože jsou zvyklí zkrátka držet ústa a krok. No a tohleto byl jeden z dobrých nápadů. Já nevím, jestli bych našel nějaký další, kdy česká europoslankyně si zasloužila někde nějakou podporu, protože to byl jeden z mála dobrých nápadů, který tam předložila ze Evropské komise. Jeden z mála, já nevím, jestli najdete ještě nějaký jiný další, protože paní Jourová, jakožto kandidátka hnutí ANO, rozhodně tam není za nějakou alternativu. Že to je tvrdý globalismus, tvrdá globalizace. Ale tohle to byl dobrý nápad. Možná jeden jediný. No a k čemu došlo? Potopili ho poslanci Marine Le Pen. Díky jejím hlasům ten návrh neprošel. V Evropském parlamentu. Tam to bylo těsně. No a jejich 13 hlasů potopilo ten návrh. Proč? Proč to udělali poslanci Marine Le Pen? Proč 13-15 poslanců potopilo zákon, zákaz na dvojí kvalitu potravin? No protože by to šlo proti národním zájmům francouzských zemědělců a francouzských řetězců. A my to nemůžeme mít jim za zlé, těm poslancům. No proč, co oni udělali? No oni hájili národní zájmy Francie. A to je něco špatného? No z pohledu jejich voličů rozhodně ne. To je pro národní postoj. Jenže problém je v tom, že to jde přímo proti národním zájmům České republiky, Slovenska, Polska, všech takzvaně východních zemí. Protože především těchto zemí se to týká. A pokud se někdo myslí, nebo víte, že lidé z pohraničí, však to je vidět, přijeďte do pohraničí v Německu, plný nákupní centra s českýma poznávacíma značkama. To znamená, lidé, kteří byli v pohraničí, tak jezdí se do Německa na nákupy pravidelně, vůbec nechtějí kupovat ani v České republice z mnoha důvodů. A tak jako říkají, že jako všechno je prostě kvalitnější. Ano, samozřejmě tak je to kvalitnější. No, tak když máte sýr, ve kterém je 60% sušiny té mléčné kultury, to znamená hodně vysoce kvalitní sýr, no a potom přijde to Česká republika a on má jenom 32%. Skoro polovinu méně té kvalitní struktury nebo té kvality, která ten sýr dělá tím sýrem. A to není zanedbatelné. Ten zbytek je nahražený je různými látkami a různými takzvanými, nemůžete ty deriváty, potravinové deriváty a nastavovadla, kdy to je nastavený, no a potom se divíte, že třeba to není tak kvalitní, nebo že to má jinou chuť. No, obyčejný člověk, který není gurmán, tak to nepozná. On, když si koupí ten sýr toho prezidenta, francouzský sýr prezident, tak sýr jako sýr. No ale když přijedete do Francie a koupíte si tu značku toho sýra, tak chutná úplně jinak. Mnohem lépe. A na první ochutnání, zdůrazňuju, na první ochutnání, není to taková ta uniformita, kdy kousnete do sýra a on chutná stejně, jako já nevím, nějaký hermelín nebo takhle, všechno je to stejné na jedno prdio. No a tohle to je přesně ono, to je ta dvojí kvalita potravy. To neznamená, že byste se z toho otrávili, ale zkrátka jste šizeni, protože ten sýr stojí stejné peníze v České republice jako v té Francii. A v mnoha případech je dokonce o něco dražší. Protože proč? No, protože Česko snese všecko. V Česku se děly strašné věci, to se však víte. Po roce 89 se dovážely auta do České republiky a prodávaly se dvakrát dráž, než tady v Německu, to normální. No a samozřejmě byl nenasycený trh. Jenže problém je, že i po 30 letech se český zákazník chová úplně stejně. To znamená, je ochotný nakupovat druhojakostní zboží. A pozor, ve chvíli, kdy se to týká třeba už takových věcí, jako jsou například dětské přesnídávky, dětská výživa, kde jsou dvě jakosti, tam už potom je problém. To už potom není žádná legrace, protože tam už jde de facto o nějaký ten vývin toho dítěte, jeho, jak takzvaně, ten, ta prosperita prostě výživová je tam ošizená. No ale platí se stejné peníze jako na západě. No a Francie by byla samozřejmě poškozena. Byla by poškozena tím, kdyby ta dvojí kvalita potravin byla zrušena.
kdyby, co oni by potom dělali s tím druho jako s ním zbožím? No museli by ho přepalovat a označit jako druho jako s ním zboží. Přímo by to muselo být na té krabičce napsané druhá jakost. No a obchodník už by nemohl říct, já za to chci stejné peníze jako na západě za tu první jakost. Protože to už by bylo v rozporu se zákonem samozřejmě. Takže muselo by to být jiný typ, muselo by to být jinak označované, no a samozřejmě by to škodilo velkým producentům potravin, no a především Francii. Tak PK, tak to taky můžu pojmenovat jako, já nevím, light, jo, nebo něco takového, a tím pádem mám druhou jakost, musím tam psát druhou jakost, můžu tam psát light, tím pádem se vyvážu z té odpovědnosti, jakoby, jo. No, co se týče, to právě už tak není, to je zakázané už, Vítku. Označování light už není možné podle předpisu Evropské unie používat k označení tuhé jakosti. Light, to je zakázané, to už je velmi dlouho zakázané, to zase není. No tak. Já že tady právě, že vidím na iTesku, když kupujeme, tak jako... Když jdeš kupovat light, tak je to... Light. Tak je to zboží, které svými charakterovými vlastnostmi musí být nastavené a musí být vlastně vedené jako samostatný produkt, jako samostatná značka, která neobsahuje cukr nebo jiné vyjmenované látky. Jo, to je v té definici toho, té směrnice potravinu. Jo, to by bylo na jinou diskuzi. Takže oni to mají, to, o co jim jde, to je to, aby oni mohli nahrazovat některé hodně kvalitní látky, příklad čokoládový prášek, znamená přímo tu hmotu, která je kakaová hmota, tak aby oni mohli nahrazovat různými deriváty, různými směsmi, jako je například stužený tuk, smíchaný s barvivem a tak dále, a tak dále. To znamená, to vždycky poznáte ty čokolády, které jsou ze stuženého tuku, že když je necháte v připojkojové teplotě, tak se vám začnou měknout a rozpadat a úplně je to jako bahno, takové bahníčko je to, když to necháte někde při 22 nebo v létě při 25 stupních, tak po hodině z té čokolády je taková ta lepkavá, měkká hmota. No, protože v ní je spousta stuženého tuku. U normální čokolády se vám to nestane poctivé, protože ta si zachovává strukturu i při teplotě přes 45 stupňů Celsia a nepovolí. No, jenže to jsou ty vysoce kvalitní čokolády, samozřejmě. To nejsou takové ty, které letěly někde za pět prstů. Takže ta kvalita je asi hodně důležitá ve chvíli, kdy dochází k prodejům jednotlivých vlastně druhů zboží, které se tváří jako být stejné nebo téměř podobné, jako na západě v skutečnosti nejsou, ale jsou prodávané za stejně vysokou cenu. No a pokud někdo chce uzavírat jakési, řekněme, parlamentní nebo europarlamentní koalice s pronárodně ukotvenými partnery z Francie a z dalších zemí, tak musí především mít na paměti, že tyhle ty organizace budou prosazovat a hájit svoji vlastní kůži v tom Evropském parlamentu. Ty nebudou sdílet stejné hodnoty napříč jednotlivými národy. To znamená, oni se dokážou v Evropském parlamentu shodnout třeba na odporu proti migraci. No a já jsem už říkal minule, nebo předminule, že snažit se zastavit migraci v dnešní době je stejné, jako snažit se vlámat do otevřených dveří. No, protože to už je snahou celé Evropské unie zastavovat migraci. No, protože migrace přinesla určité problémy, které oni neuměli manažovat, a proto už dnes ta migrace, ta neřízená, ta obrovská, mohutná, není žádoucí. A oni teď vlastně mají otazník, a co budou dělat s těmi kvanty těch migrantů, kteří od roku 2015 až do této doby přišli na základě velkého pozvání Angely Merkel do Evropy. Co s nima? No, nemůžou zůstat na jednom místě, budou muset být nějak přerozděleni do celé 27. No a jak oni je přerozdělí? No tak kvótama to zjevně nejde, to je zjevné a zřejmé, no ale jsou jiné možnosti. Rozdělení takzvaně na ticho, na základě pobytových víz a poukazů. No,
Však už to běží. Co pak vy nevidíte v České republice, v těch nákupních centrech, ty kvanta migrantů, ty kvanta těch Arabů? No ale to nejsou nějací uprchlíci, to jsou lidé, kteří přijeli na pobytová víza, ta víza dostali od ministerstva vnitra, no a jejich pěkně nějakých, kolik tam vlastně tenkrát byla ta informace, že zpráva vlastně pobytových víz ministerstva vnitra, že potřebuje vytisknout nových 25 tisíc víz, nebo kolik to bylo, Vítku, jestli si pamatuješ na tu kauzu. A to bylo jenom na dobu jednoho roku, to znamená ta schengenská víza, pobytová víza. No a pro koho? No pro lidi mimo evropský prostor. Eurovíza pro Araby a tak dále. To znamená, že oni umí přerozdělit ty migranty, aniž by si toho všimla ulice. Aniž by proti tomu protestovala. Proto si všimněte, jak jich všude těch Arabů jsou opravdu mraky, spousty, a přitom oficiálně nikde žádná migrační vlna není registrovaná. Tak jak je to možné, že se objevují stále více a více v českých městech a ve velkých městech a v nákupních centrech? Jak je to možné? Odkud se berou? To je Česká republika. Tak atraktivní kulturní turistickou destinací? No to se snad opravdu nemyslíte, ne? Takže co tam dělají v těch pelhřimovek? Co tam dělají v těch českých Budějovicích, co tam dělají na Lounsku, co tam dělají na Teplicku, co tam dělají v tom Brně, té Praze, té Plzni, v Hradci, co tam dělají, jak se tam dostali. No, jsou tam redistribuováni bez vědomí všech. A kdo proti tomu co udělá? No, nemůžete dělat proti tomu nic. Oni pokud dostanou pobytová víza, no tak je zkrátka mají. A dozvíte se o tom tak, že když jdete na nákup, jdete si koupit rohlík a mlíko, no tak uvidíte při nákupu arabskou rodinku na jedno. No a jdete tam po druhý, no a zase je potkáte. No a za nějaký čas jich je tam víc. A říkáte se, kde se to vzali, co tu dělají, oni se přistěhovali, jak se sem dostali a tak dále a tak dále. No, je to naprosto logické. To znovu, to není o tom, jestli se budou migranti přerozdělovat nebo nebudou. To o tom to vůbec není. To je o tom, jak se budou přerozdělovat. Aby byl proti tomu co nejmenší odpor obyvatelstva. Vy si snad myslíte, že vás se budou politici ptát, jestli chcete migranty? No to si snad vážně nemyslíte, ne? To udělají si bez vás. Oni vás nepotřebují k nasunování migrantů. Oni nepotřebují váš souhlas. Naopak, oni přijmou zákony, abyste o tom nemohli psát na internetu. Proto přijímají ty zákony na těch Facebookích a ta rozhodnutí a mažou ty příspěvky a blokují vás na Facebookích a tak dále. No, aby se to nedostávalo mezi lidi, ty informace, ty fotografie, ta videa, ta svědectví o tom, kolik lidí už se pohybuje na daném území a mají víza a nejsou to migranti, nejsou to uprchlíci, jsou to vízoví Arabové. Takhle se na to je třeba dívat. To znamená, znovu, já říkám, založit volební téma do Evropy na odporu proti migraci je opravdu jako se snažit vlámat se do otevřených dveří. Prostě ta migrace už je. Ta už je hotová, ta je daná. A proti tý už se nedá nic dělat. Pokud s jednou výjimkou, pokud by voliči změnili národní politické reprezentace svých zemí, jako Maďarsku. A všimněte si, z Maďarska nikdo nebyl pozván na setkání do Prahy před 2 týdny, ve čtvrtek, na setkání Marine Le Pen, Tomia Okamury a Gerda Wildersa, nikdo tam nebyl,
od Orbána. No a nad tím se zamyslete. Itálie je plná migrantů, Holandsko je plné migrantů, no Česká republika ještě tolik ne, ale už je dobře nakročeno, ale největší odpor proti migraci, který je systémový a pozor, institucionálně ukotvený, je pouze v Maďarsku. A Maďarsko by mělo být lídrem protimigračních snah. Mělo by být v čele jakýchsi, řekněme, těch hlavních protimigračních frakcí. Mělo by být vlastně jakoby ve vedení, mělo by být v čele. No a není. A proč, z jakého důvodu? Možná se zeptat. Proč nejsou Maďaři v čele těchto těch evropských protimigračních struktur v Evropském parlamentu? No protože Orbán to ví moc dobře. Protože všechny tyto struktury jsou řízené opozice. To je to tajemství. No proto oni útočí pořád na Orbána. Proto oni mu nemůžou přijít na jméno. Proto neustále Maďarsko sem, Maďarsko tam vyhání pana Soroše z Budapeště. Co my uděláme? Jaké sankce přijmeme? To znamená, že mění nastavení a dosazování soudců ústavního soudu v Maďarsku. Co my s tím uděláme? Proč on tam staví ten plot na té hranici? Co my uděláme proti tomu Orbánovi? A proč je maďarský volič tak neevropský? Proč volí ten Fidesz? Proč volí toho Orbána? Co my s tím uděláme? No jo, v Maďarsku nefunguje indoktrinace maďarského školství. Ono se nám to nepovedlo. Nám se nepovedlo infikovat a infiltrovat budoucí maďarskou mládež skrze infiltraci školství. A kdo v Česku proti tomu bojoval? No, Václav Klaus mladší. A co s ním udělali? Vyhodili ho z ODS. Našli si záminku, že se otřel o Židy. On jediný šel proti indoktrinaci českého školství. No tak se ho museli zbavit. No a jinak, kdo se zajímá o české školství? Kdo likviduje vnitřní kruh v České republice? Kdo se snaží o indoktrinaci české mládeže? Takzvané propagace LGBT a multigender agendy, to je to teď moderní, že na základních školách, jako, že by se to mělo probírat, to jsou ty nové koncepce norských fondů, že se obracejí na jednotlivá ministerstva školství, aby se začaly jako problematikou takzvané identity a mě to říkají psychosexuální identity jedince do věku 12 let, to znamená na základních školách, že by se měly připravit nějaké programy, aby děti si určovaly vlastní pohlaví, jestli se cítí jako chlapec, nebo jako ženochlapec, nebo dívkochlapec, nebo jako dívka a dívka, anebo jako chlapec a chlapec s takzvanou orientací do plus nebo orientací do minus, je celkem 37 genderových psychosexuálních takzvaných definicí pohlaví. To už pochází z těch transgenderových studií. Tohleto oni chtějí rvát dětem do hlavy v základních školách. A kdo proti tomu protestoval? No, Václav Klaus mladší. A tak se ho zbavili. No, a jak je to s Orbánem? No s ním je to úplně stejné. No protože on není manažovatel. On není chlapec, se kterým se lze domluvit na něčem. On není takovej idiot, který si myslí, že lze reformovat Evropskou unii. No, takže on je úplně někde v jiné pozici, v jiné struktuře. On má za sebou podporu celého národa. On dokázal institucionálně transformovat celé Maďarsko. Dokázal to někdo z těch politiků, kteří se sešli před 2 týdny na Václavském náměstí? Itálie je zaplavená migranty, Holandsko zaplavené migranty a Česká republika je zaplavována migranty oficiálními pobytovými vízy. Přijďte se podívat do Teplic, přijďte se podívat do Brna, přijďte se podívat do Prahy. Já myslím, že tam uvidíte, jaká je realita o tom, a ta skutečná pravda o tom, že
v České republice prý jenom 12 arabských migrantů. Těch 12. No, to samozřejmě není pravda. Protože je úplně jedno, kolik je těch nelegálních, kolik je těch takzvaně azylovaných migrantů, protože o ty už se vůbec nehraje v celé Evropě. Já bych očekával, že už to konečně politici pochopí i na alternativě. Že už není v zájmu takzvaného světového sionistického řízení v rámci projektu Evropy pokračovat v hromadné migraci v té obrovské vlnové. No protože ta by zničila systémy řízení. Oni zjistili, že to nefunguje. Takže to dělají jinak, dělají to potichu. Redistribuují různými způsoby. Některé země používají pobytová víza, znamená takzvaně si vybírají, ale přijímají. Znamená, mají určitou volnou ruku, ale musí někoho přijmout. Musí umožnit vzniky arabských obcí. Musí umožnit volby Arabů do městských zastupitelstev, do komunálu, jsou na to přijaty zákony. Že i když nemají občanství dané země, to jistě víte, tak mohou volit do komunálních voleb a můžou i do parlamentních voleb a můžou volit i do evropských voleb. Jediné, co tomu potřebují, je víte, co tomu potřebují? No potřebují k tomu potvrzení o pobytu. A to je všechno, co potřebují. Potvrzení o pobytu. Ne občanství, ne nic takového, jenom potvrzení o pobytu. A můžou volit. A můžou být voleni, pozor, být voleni, nejenom volit, ale být i voleni. Takže tyhle ty procesy, jestliže jsou takto nastavené, no tak je hotovo. A co se týče řízení protimigračních toků, tak je jasné, odkud vycházejí tyto protimigrační toky, nebo odkud by měly vycházet tak, aby měly vlastně ten hlavní náboj, to znamená ochranu národních zájmů. A to je systém nastavení z vnitřního kruhu. To znamená z rodiny. Jestliže rodina dokáže vychovávat pronárodně ukotveného člověka, v té dlouhé etapě nějakých těch, no, než vyjde ze školy, 18 let nebo ještě více, když je na vysoké škole, to znamená takhle nějakým způsobem vychovat pronárodně ukotveného budoucího voliče, no tak s tím oni nemůžou dělat vůbec nic, myslím globalčiky. Na to oni jsou krátci. Ale proto poznáte jejich hysterii, jak oni začnou střečkovat, začnou být úplně v šoku a začnou hysterčit ve chvíli, kdy globalčikům odříznete a přerušíte přístup k ovlivňování školství. A proto vznikl takový rachot a takový jekot, když byly v Maďarsku přijaty protisorošovské zákony proti jeho univerzitě a vzdělávací instituci Středoevropské univerzity, která převychovává, vychovává a vychovávala protinárodní a proglobalistické kádry přímo v Budapešti. A on jim do toho vhodil vidle. Byly přijaty zákony proti Sorošovi, proti nasunování cizího neziskového sektoru do systému škol v Maďarsku a ten řev a ten jekot, který se začal ozývat ze všech těch českých televizí, ze všech těch evropských televizí a i tady v Německu a všechno prostě, jak je prostě ten Orbán zlý a co všechno dělá. No samozřejmě, protože jim sáhl na svatý grál procesu řízení. Na první prioritě světonázorově vzdělávací prioritě řízení. Výchova ve školství. To je ten jediný náboj, proti kterému oni se nedokážou chránit a bránit globalčiky. Protože když vychováte pronárodně ukotvený národ, tak oni jsou naprosto bezmocní. Ta bezmoc se jim úplně leskne v očích. Když se na ně díváte a vy zjišťujete, že oni jsou v konci.
s celým svým zpropadeným sionismem, plánem na světové řízení, najednou jsou v koncích, protože proti ním stojí národ, který byl v jednotlivých rodinách vychován pro národ. Je to jediná obrana proti systému světové kabaly. Jediná. Všechno ostatní je chucpe. No a tohleto už je vyšší škola politického řízení. Tohleto nemůžete vysvětlovat některým voličům některých politických stran, protože to je na ně moc velké. Je na ně moc vysoká škola. Ale je nejlepší, když na to lidé přijdou postupně sami. Bohužel většinou už potom bývá pozdě, když na to přijdou sami. Proto na alternativě se snažíme je pošťuchovat a trochu jim pomáhá se zdviháním těch očních víček, aby konečně začali vidět a chápat souvislosti. A někdy bohužel nestačí jenom vidět, protože to, co vidíte, ještě si neumíte v té hlavě takzvaně přetransformovat, abyste tomu rozuměl. To znamená, nestačí jenom vidět. Je třeba je rozumět tomu, co vidíte, co vám předpádá. Proto je velmi těžké nějakým způsobem lidem vysvětlovat, že kde se nachází změna, kde se nachází systémy ochrany národního státu, a řeknete jim o rodině a o vnitřním kruhu a oni na vás koukají s otevřenými ústy, protože nevíte a netuší naprosto, o čem vůbec mluvíte. Oni myslí, že zachrání národ u voleb. Vy jste se divili, kolik lidí je o tom stále přesvědčený, že někde u voleb se zachraňují národy. Pro boha, to si... No, ano, samozřejmě u těch voleb už je to potom jenom poslední štace. Tam už volíte jenom to nejlepší z toho nejhoršího u těch voleb. No, jak to bylo při volbách s panem prezidentem Milošem Zemanem? O tom jsme hovořili minule. No, to nebyla volba toho nejlepšího z nejlepších, ne? To samozřejmě víme. Pokud by byl nějaký jiný kandidát, tak by určitě měl daleko větší podporu alternativy, ale zkrátka nejsou kádry a nikdo lepší nebyl. Kdyby byl zvolen někdo místo pana prezidenta Zemana, někdo kdokoliv jiný, tak by to bylo ještě daleko horší v tom systému řízení. Národního tedy. No a Evropská komise jakým způsobem má vlastně posichrováno to, že nikdo se tam nedostane, kdo je takzvaně nežádoucí. No, to by bylo taky na jinou diskuzi. Však jsme o tom několikrát hovořili. Jean-Claude Juncker sice bude končit a bude zvolen po volbách nový evropský předseda nebo předseda Evropské komise, protože on už končí. On říkal, že už nechce. Jo, ne, že by ho nezvolili. On říkal, že už nechce. Že už se na to cítí starý a že si chce odpočinout. Že už nechce. Jinak by to měl zase potvrzený na dalších x let, na pět. No, takže zase by měl potvrzeno. Takže tam bude někdo jiný. No a kdo se tam nabízí? No, zase se tam nabízí kádři, kteří jsou pro evropské nastavení. Jedním z nich je pan Zahradil. Jeden z kandidátů na evropského komisaře. Oni měli to povídání, měli tu diskuzi, že jsou vybráni ze svých frakcí jako lídři, budoucí kandidáti, a všech 27 zemí se v tom dohodne, kterého vlastně z těch kandidátů jako vyberou nového eurokomisaře. A když se podíváte na ty kandidáty, no tak tam není nikdo, kdo by byl pronárodně ukotvený. Vůbec nikdo. A kdyby tam někdo byl, kdo by se zdál, že je trošku pronárodně ukotvený, no tak nebude zvolen. Bude zvolen zase někdo z lidovců, to je naprosto jisté, nebo někdo z okolí lidové strany, no, možná od socialistů někdo a tak dále. To je jedno, to ani není důležité. Důležité je, že národní ukotvení vychází z vnitřního kruhu. A my, když se díváme na různé takové ty bitvy mezi, já nevím, SPD a KSČM, kdy mezi sebou se přetahují de facto o stejné voliče, no tak je to jenom jakýsi obraz, předobraz naprostého šílenství a zoufalství. Protože ti voliči vědí, že se bohužel, to je třeba říct, jako ani od jedné strany nedočkají toho, co očekávají. A proč a z jakého důvodu? No, KSČM přece je stranou, která se deklaruje, která je proti Severoatlantické alianci, že? No, to víme. No, ale když přišlo nalámání chleba od podpoře Babišovy vlády a jejím vzniku, no a přišla napřetřes otázka navyšování takzvaných zahraničních kvót české armády pro alianční mise NATO,
No tak KSČM proti tomu nezakročila. A nechala to projít a schválila Babišovu vládu i přes to, že Babiš prosadil navýšení zahraničních kvót do alianční misí. A mohli komunisté do toho hodit vidle a říct, tak ty ne, tak, takhle ne. Mohli říct, my ti položíme vládu, Andrej. My ti ji neschválíme, pokud navýšíš mise a pokud nestáhneš vojáky z Afghánistánu. Mohli takhle natvrdo použít tenhle přístup a měli by hned důvěru mnoha voličů a nejenom zdaleka komunistické. To by totiž zaimponovalo i mnoha levostředově nastaveným voličům z okolí ČSSD, nejenom se SPD, ale i ČSSD, všude to středoví voliči, kteří nemají vůbec dobrý názor na nějaká válečná dobrodružství někde v cizině, takže by jim to pomohlo. No ale oni to neudělali. A to můžeme se dohovedovat, proč z jakého důvodu. Takže ten volič je zklamán. No a výsledkem jsou klesající preference KSČM. No a co se týče SPD, no tak však to víme, tak jak nazvat rozhodnutí reformovat nereformovatel? Namísto tvrdého pokračování v té takzvané linii vystupování. Co by opravdu jako velice imponovalo voličům, protože to je jedno a je úplně jedno, že by to bylo jakoby nesystémové nebo neevropské a tak dále. No stejně se SPD nedostala do vlády. I kdyby na 10krát změnila svůj volební program, tak oni je tam nevezmou. Protože oni mají jiné partnery. To by musela být SPD úplně globalisticky nastavená. A to zase ona nikdy nebude, protože oni tam mají ten určitý étos, který musí udržovat aspoň v nějaké podobě pro národní, protože jinak by se jim to všechno zhroutilo a zbouralo. Oni už tam takhle mají spoustu problémů a mají tam lidi, kteří by tam neměli co dělat. Ale každopádně ten volič se nedočká ani toho vystoupení z Evropské unie, protože už to není prosazováno. Teď se jede prostě ta reforma a lidé, takže co zase lidé udělají? Tak zase budou hledat někoho jiného. Takže mají zase na výběr další strany politické, tak když to není ani SPD, ani KSČM, tak mají Národní demokracii, mají ANS, mají dělnickou stranu, mají další, takže můžou prostě hledat nějaké další. Ale znovu, volby do Evropského parlamentu jsou o budoucí reformě Evropské unie, kterou oni si naplánovali v Aachenu. To znamená takzvaná Aachenská smlouva o reformě Evropské unie do federativního celku, dohoda podepsaná mezi Německem a Francií. O to se hraje po těchto volbách. O takzvané, říkají, smlouva Aachenského volného pohybu a zboží, to znamená reforma Schengenu. A součástí té reformy právě má být i ten posun fungování Evropské unie k centralizovanému, federalizovanému celku. A evropským komisařem se stane právě ten komisař, který je podporovatelem smlouvy z Aachenu. Tam to typuju mezi lidovcema a socialistama, že tam bude zvolen ten jeden z nich bude evropským komisařem a ten vlastně nastoupí tu cestu federalizaci Evropské unie. Ostatní strany se tomu přizpůsobí a nebo budou, však se hovoří i o zbavení hlasovacích práv pro některé země, které se nebudou chtít integrovat do smlouvy z Aachenu. Možná jste zaregistrovali, pan Verhofstadt mluvil o tom, že už nelze tolerovat, že některé země v EU se nechtějí podílet na hlubší integraci a že je třeba zvážit i odebrání hlasovacích práv jednotlivým europoslancům v Evropském parlamentu. Já doufám, že jste to zaregistrovali, ten výrok. Byl, no, minulý týden. Ano, myslím, že to bylo v pátek. No, a chápete? Tak je úplně jedno, kolik se dostane poslanců z alternativních stran do Evropského parlamentu. Pokud Evropská komise odebere hlasovací práva některé zemi, tak je vymalováno, když budou dělat problémy, takzvaně, jak o tom mluvil teď vlastně v rozhovoru pro polský Řeč pospolita ještě Juncker.
v tom rozhovoru. Takže ano, tam jsou mechanismy, které oni mají tak nastavené, že oni chtějí reformu, ale tu svoji, tu vlastní. Proto znovu říkám, kdo chce dělat reformu v EU, tak zase snaží se vlámat do otevřených dveří, protože oni taky chtějí reformu. Jenže problém je v tom, že podle jejich, podle smlouvy z Aachenu. A víte, největší hrozba, a to je důležité, je v tom, že ve chvíli, kdy voliči uvidí, že jejich poslanci v Evropském parlamentu nemají naprosto žádný vliv vůbec na nic, tak dojde ke zpětnému efektu naprosté rezignace voličů na veškeré volební procesy. A přesně o to jde. Lidé z alternativy rezignují na volební proces, protože uvidí, že v Evropě není změny. Ztratí naprosto veškeré iluze, které se potom přenesou do voleb i v České republice. A tím bude všechno vyřešeno. Pro ně, pro globalisty a globalčeky. A tyhle ty vyšší procesy řízení, oni mají dobře promyšlené. Oni vědí, jak lidé zareagují. To znamená, víte, sami si pamatujete, jak to bylo tehdy, při schvalování Lisabonu, když Irsko řeklo ne. Možná si pamatujete. Oni se s tím nespokojili. Oni řekli, budeme hlasovat znovu. A po dvou letech už řekli Irové ano. To znamená, bude se hlasovat tak dlouho, tam, kde oni potřebují. Tak dlouho, dokud nebude rozhodnuto ve prospěch, který byl původně naplánován. No a to má nějaký demokratický obrys, to je něco podobného, nebo to má něco společného s demokracií, no já si myslím, že rozhodně ne. A to samé platí i o těch výhrůžkách od Verhofstadta, kdy on říká, že když se objeví prostě procesy, které budou rozbíjet a destruovat integrační proces v EU, takže jednotlivým zemím budou suspendována hlasovací práva. Budou odebrána no, na čas. Dokud takzvaně nedojde ke změně řízení a takzvaně ty země nedostanou rozum. No a komu teď pohrozili, že odeberou hlasovací práva? No právě Maďarsku. Právě zase v adresnosti na Viktora Orbána a na jeho procesní změny ve školství v Maďarsku. Že vyhnal Sorosovu středoevropskou univerzitu a že mění zákony o ústavních soudcích, tak na základě toho, že chtějí odebrat Maďarsku hlasovací práva v Evropském parlamentu, aby ho izolovali, aby nemělo Maďarsko vůbec za nic vliv. To znamená, vy si dělejte demokracii, jakou chcete, ale ve chvíli, kdy to půjde proti nám, tak vás zablokujeme, tak vám sebereme hlasovací práva, protože nejdete podle nás. Nejste řízení, nejste manažovatelní, nemůžeme vás kontrolovat, no tak vás zakážeme, tak vás suspendujeme, tak vás odstavíme a nebudete mít vliv vůbec, ale vůbec na nic. No a proč to nemusí vůbec Orbánovi vadit? No, protože on má za sebou svůj národ. On nepotřebuje Evropskou unii vůbec, ale vůbec k ničemu. Ovšem, oni potřebují Orbána. A to je ten problém. Oni si nemůžou dovolit tak klíčové území, které se nachází ve střední Evropě, tak důležité a klíčové, jako je Maďarsko, ztratit, aby se, nedej bože, v rámci nějakého Hungary exitu dostalo do vlivu a sféry nějaké jiné mocnosti. No a jaké, no to víme. Spojených států, které mají mimořádně skvělé vztahy s Orbánovou vládou. Mimořádně. A jestli je někdo větší nepřítel globalistického systému řízení v Evropě, než je Viktor Orbán teď v této chvíle, no tak je to americký systém řízení. To je ještě větší nepřítel. Takže ten boj je na mnoha frontách, je na mnoha úsecích a všimněte si, že i útoky proti Andreji Babišovi, které přicházejí v poslední době, zase v kauze, dotací a Čapího hnízda, ale už ani ne Čapího hnízda, ale dokonce už přímo Řepkových dotací, to jste možná zaregistrovali, že se zastavují dotace pro Agrofert a tak dále. No proč? Z jakého důvodu? No,
naprosto logicky. Andrej Babiš si v Jeruzalémě nasadil čepici, jarmulku, byl pozván k Donaldu Trumpovi a teď rána, bum, česká vláda nakupuje americké helikoptéry, bojové vrtulníky. A jedna ruka s americkým systémem řízení. No a to je zakázáno. To se v Evropě nesmí, to se Berlínu nelíbí, to Bruselu se nelíbí. Takže přicházejí okamžitě odvety proti Babišovi. Protože co? No protože se spojil s americkou centrální mocí ve střední Evropě, kde má Berlín úplně jiné plány, ale úplně jiné. Takže tohle by bylo na dlouhou diskuzi a vidíte, že jsme se dostali v jednom tématu od SPD a KSČM k evropské politice, protože všechno je to propojené, samozřejmě, ale bylo by to i na další téma. Já ti předávám slovo, Vítku, také k tomu něco řekneš a pustíme se do dalšího tématu. Já se jenom vyjádřím k několika věcem, VK, co jsi zmiňoval ohledně toho Jeana Clauda Junckera, prezidenta Evropské komise, který poskytl rozhovor polskému deníku magazínu Rzecz Pospolite 28. dubna tohoto roku ohledně toho, že 6 eurokomisařů odvolal, kterému navrhly jednotlivé národní vlády a tak dále. O tom právě budeme mluvit třeba s Kateřinou Konečnou v tom pořadu 22. května, to znamená příští středu příští týden od 19 hodin na Svobodném vysílači. Není to tak úplně jednoznačné, protože ona zná ty informace ze zákulisí, Kateřina, takže to budou docela i zajímavé informace, které se hned tak nedozvíme. Potom další věc, co jsem si tady poznamenal, vízové pobyty Arabů v České republice, tak prosím pěkně, ministerstvo vnitra už si dává tisknout od roku 2016 krátkodobé a pobytové karty, krátkodobé a dlouhodobé pobytové karty pro cizince, azylové karty a smlouvy vízové štítky. Já tady mám přímo smlouvy, zpracujeme to na Aeronetu do článku, mám tady 6 nebo 7 smluv za miliony korun. To je smlouva 2 miliony, další smlouva 3 miliony na výtisk takzvaných vízových štítků pro cizince, další pro pobytové karty, krátkodobá, dlouhodobá víza a tak dále. Všechno tiskne tiskárna Cenin, která spadá pod ministerstvo financí Andreje Babiše. Jo, takže ty smlouvy tady mám a je to fakt masakr. Probíhá to tady od roku 2016, 20-30 tisíc karet pro krátkodobý a dlouhodobý pobyt a tak dále, každý rok. Takže opravdu to tady takto probíhá. Mám ty smlouvy, zpracujeme to, je to fakt nářez. Další věc, abychom vůbec pochopili, proč se chce Viktor Orbán zbavit sítě neziskovek pracujících na území Maďarska, George Sereše třeba i v jeho univerzitě, tak když se podíváme jen na dva projekty, já to nebudu dlouho zdržovat, o tom, jak neziskový sektor ovlivňoval evropské volby v roce 2014 v Maďarsku. Například projekt, který nesl název Seznam Hamby, Hlas demokratického lidu. A popis projektu, hlavním cílem projektu nadace Prospect Foundation ve spolupráci se Standard Media Monitor je monitorovat xenofobii v kampani vedené v rámci voleb do maďarského národního evropského parlamentu v roce 2014, vést přehled o xenofobních slovních projevech, které použili politici, strany, média a novináři, zveřejňovat jejich jména a zostuzovat je. Ten projekt měl za cíl zajistit, aby se na veřejnosti vyskytoval protipolný názor, takzvaný k nenávistným slovním projevům, takzvaných hate speech, a aby došlo ke stigmatizaci těch, kteří zastávali vylučující a nenávistné postoje a k jejich vytlačení na okraj společnosti. To je neuvěřitelné. Přesně takto oni pracují. Špiclovat, potírat svobodu projevu, pluralitu názorů skupin, které nesouhlasí s jejich agendou, a kvůli těmto názorům zveřejňovat seznamy těch lidí, kteří jsou nositeli těchto opačných názorů. A nebo další projekt organizace Europeum v Maďarsku, Institut pro evropskou politiku. Na Europeum jsou napojené mimochodem evropské hodnoty u nás v České republice, ale to je na jinou diskuzi. Částka vynaložená na ten projekt 44 664 dolarů. Název projektu Zveřejnění jmen a zostuzování populismu ve volební kampani do Europarlamentu 2014. A popis projektu
Projekt měl za cíl odkrýt zavádějící a nepravdivá prohlášení politiků a odradit je od zneužívání faktů v politických debatách. To znamená, že když vy řeknete nějaký fakt, nějakou skutečnost, která se ale nehodí, takzvaně zneužit, tak v tom okamžiku oni si vás zařadí do seznamu a publikují vás a zostuzují vás. To je přesně tak, jak oni pracují. Ale v rámci toho Maďarska, tak to není úplně tak jednoznačné v rámci migrace v Maďarsku. My už jsme to tady brali několikrát, protože v Maďarsku, jak probíhaly volby, tak představitelé vlády Viktora Orbána přiznali v týdnu od 20. ledna 2018 minulý rok, že v roce 2017 Maďarsko tajně udělilo azyl stovkám migrantů. Kabinet Viktora Orbána přitom staví svoji politiku proti přijímání migrantů, jak jsme si řekli, ale proto také čelí žalobě Evropské komise spolu s Českem a Polskem za neplnění těch migračních kvót, které už byly dávno zrušeny tady. Ale tu informaci potvrdil státní tajemník dokonce ministerstva zahraničí Maďarska, Krištof Attus, v rozhovoru pro maltský deník Times of Malta. V tom rozhovoru on totiž prohlásil, že Maďarsko přijalo v roce 2017 okolo 1300 migrantů, že se prý nejedná o lidi, kteří přišli do Evropy nelegálně, ale jednalo se o ekonomické migranty. Tu informaci potom potvrdil šéf maďarské diplomacie Péter Fiarto, který řekl, že na tom není přece nic divného, že každá země přijímá azylanty. A ještě poslední věc, v tom rozhovoru státního tajemníka ministerstva zahraničí Krištofa Attuse zaznělo, že vláda o tom prý cíleně neinformovala kvůli ochraně dotyčných azylantů v zemi. Takže ten, v podstatě to je důležité říct, že to není tak úplně jednoznačné, že Maďarsko taky přijímá migranty, akorát, že se o tom tak nemluví, aby se ti lidé nerozčílili, takže to není úplně tak jednoznačné. A poslední věc ohledně toho pozměňovacího návrhu pro dvojí kvalitu potravin, tak ten neprošel o 36 hlasů mezi 331 europoslanci, kteří o tom hlasovali, tak proti tomu pozměňovacímu návrhu bylo nejenom těch 13 příslušníků, jak si VK říkal, Národního sdružení Marine Le Pen, ale dokonce čtyři zástupci strany pro svobodu Herta Wilderse, takže i čtyři zástupci Herta Wilderse hlasovali proti a šest zástupců strany Fidesz Viktora Orbána hlasovali taky proti dvojí kvalitě potravin, respektive pro jejich zachování. A pouze pět přítomných europoslanců Ligy Severu, Matea Salviniho, hlasovali pro návrh, to znamená pro zrušení té dvojí kvality potravin. Jo? Takže to jenom, abychom si ujasnili, že to je ještě horší, že to je daleko horší, že nejenom Francie, ale dokonce Maďarsko i Holandsko hlasovali proti. Tak to jsou ty národní zájmy, se kterými chtějí SPD spolupracovat, pro boha. Jo. Já jenom chci, že to je naprosto logický, protože, jak jistě víte, tak Maďarsko a Holandsko jsou stejně tak jako Francie jedny z největších agrokulturních států v Evropě. Určitě víte, že Maďarsko má jeden z největších potravinářských průmyslů ve střední Evropě a nemusíme mluvit jenom o čapajkách a uherských salámech, ale o zelenině, o ovoci a tak dále, takže to je naprosto, oni hájí své vlastní zájmy. No a co se týče Holandska, tak jistě víte, holandské sýry a holandské potraviny a tohleto, to je to samé úplně jako přes kopírák. Takže oni hájí své národní zájmy a kdyby hlasovali jinak, tak by to šlo proti jejich národním zájmům. Proto znovu říkám, to není kompatibilní. To, že se někdo shodne na odporu proti migraci, to neznamená, že se dokáže shodnout na věcech, které se týkají jednotlivých národních zájmů, jednotlivých zemí, které ve vztahu k ostatním národním zájmům mohou být naprosto v kontradikci. Takže to je naprosto jasné, co mě nepřekvapuje. No a co se týče toho přijímání těch migrantů, já jsem o tom četl článek na Esquireru a tam to bylo uvedeno, že se jedná o lidi, kteří pocházejí z Kataru a ze Saudské Arábie v Maďarsku. No a to je kdo? To jsou migranti? To jsou migranti, kteří přelezli někde nějaké kopečky? Ne, ne, ne. To jsou lidé, kteří se dostali do Maďarska na pobytová víza, stejně jako v Teplicích,
stejně jako v Brně, stejně jako v Praze, to znamená ti samí arabští skauti. A to, že se dostali do Maďarska, tak to pouze znamená, že proces islamizace je nějakým způsobem moderován a manažován i uvnitř maďarského systému řízení. No a protože my víme, kdo řídí proces migrace, my víme, kdo řídí, kdo je autorem nebo jakým nástrojem je migrace, no tak se musíme podívat především na jednu věc. A ta je velmi znepokojující, a to já zdůrazňuji. Určitě jste zaregistrovali, že Viktor Orbán si nasadil čepičku a setkal se s Benjaminem Netanyahuem v Maďarsku na židovském hřbitově a měli tam setkání a něco mezi sebou řešili a spojovali a něco domlouvali a tak dále a tak dále a tak dále. No, je o tom velký článek na maďarských novinách. A jsou tam fotky, no, můžete se tam podívat, co si najdete ve vyhledávači a někdo si řekne, a co to má znamenat? No a já, když se dívám na čepičku a dívám se na Viktora Orbána s Benjaminem Netanyahuem, no tak já vidím Andreje Babiše v čepičce a vidím ho u zdinářku a vidím ho s Benjaminem Netanyahuem. Takže kdo řídí procesy? Ještě jednou se zeptám. Izrael. A kdo zařídil dosazení nové prezidentky na Slovensku? Pan Aaron Shaviv. Osobní přítel koho? Benjamina Netanyahu, který financoval a řídil kampaň paní Čaputové. No a kdo řídil a financoval kampaň na Ukrajině pana Volodymyra Zelenského? No, jistý Igor Kolomojský. No a odkud probíhalo financování? No, probíhalo z Izraele, z Haify, kde pan Kolomojský je pod ochranou, nebo byl ještě donedávna, protože on už se prý údajně vrátil na Ukrajinu po vítězství Zelenského. To bylo zajímavé téma na další povídání. Ale on tam byl pod ochranou na příkaz Benjamina Netanyahua, že izraelská armáda v Haifě ho musí chránit. Takže proboha, znovu se na to podíváte a říkáte si, no tak kdo tedy potom řídí jednotlivé procesy? Z jakého důvodu? No a proč by Izrael, pokud tedy řídí Orbána, proč by jako nějakým způsobem šel a manipuloval by proti George Serešovi? Z jakého důvodu? Co by to bylo? No, samozřejmě, protože George Sereš je kandidátem onoho sionistického křídla řízení. To znamená nasunování. Má zakázaný vstup do Izraele, mimochodem. No, přesně tak, má zakázaný vstup do Izraele. No proč? No protože on je kádrem domu Sion. On je sionistickým kádrem. A do Izraele nemůže kvůli tomu, že tam ho nepustí ruští židé, kteří kontrolují Kneset. Aby to bylo ještě více komplikovaný, protože Kneset vůbec neřídí Izraelci. Kneset řídí napůl Američané a napůl Rusové. Myšleno etnicky. To znamená, půlka z nich tam má jarmulky americký a půlka má jarmulky ruský. Z tohoto důvodu. Jo, když se díváme na ty etnické původy jednotlivých poslanců izraelského Knesetu. No a Němci jsou tam, samozřejmě Němci, původem Němci, s německými pasy. Ale ti jsou trochu v menšině. A to je izraelský Kneset. No pro Bálcu to má společného s Izraelem. No vůbec nic. To je chucpe. Já jsem taky donedávna nevěděl, se mi dostal do ruky seznam poslanců Knesetu a ruský pas a americký pas, německý, americký, ruský, ruský. A koukáte na to jako bláze. Kde je, jak je Izrael? Ten není, jako by nebyl.
Samozřejmě, že je, ale systém řízení Knesetu je někde úplně jinde. No a momentálně tam mají takzvaně věrchušku, mají větší moc, tam mají ti, kteří jsou proti domu Sion, který nechtějí to zničení Izraele. To znamená, jsou i proti Sorošovi a skrze své kliky řízení řídí procesy proti sionistickým kádrům i v Evropě, včetně Maďarska, včetně proti Sorošovi, který má zakázaný vstup do Izraele. A to je potom šok na hlavu. A jak se potom v tom má obyčejný gojím, jak se v tom gojové mají orientovat? Když na jedné straně židé, na druhé straně židé. No a mají jedny pasy a druhý pasy. A co zatím bude asi, si řeknete. A jste z toho úplně vykolejený. No a tohle to už jako, když potom začnete třeba nevím, voličům vysvětlovat, tak oni jsou zmatení a oni říkají, já tomu nerozumím, já o tom ani nechci nic vědět, já půjdu někoho volit, někdo, kdo se mi zdá, kdo se mi líbí podle ksichtu a on má dobrý gezicht, já ho budu volit, protože se mi tak nějak jako zdá a já jsem ho volil a on tam zase pro něco hlasoval, mně se to nelíbilo. Tak příště se budu volit někoho jiného a tak dále, a tak dále. Problém je v tom, že oni si o těch lidech nezjistí naprosto vůbec nic. Ale vůbec nic, ale prach nic. Je jim úplně jedno. S kým se si stýkají, kdo jim platí, financuje kampaň, jaké lidi si dávají na kandidátky, jaké mají pozadí, jakou mají historii, že si podávali ruce tady s šéfem, já nevím, amerických jestřáb, amerických neokonů a tamhle si podávali ruce s někým a tady chodili na školu George Sereše a tady mají nějaké zkoušky z minulosti samozřejmě a tady tahali svoji přítelkyni do centrální mešity v Londýně a natahovali jí hijab na hlavu a ona nechtěla a oni ji tam pozývali a pojď a půjdeme. Dostali jsme samozřejmě kontakt do bývalé přítelkyni pana předsedy, takže nám povyprávila, že ona nechtěla, ale tak jako, když byli v Londýně, tak se šli podívat do centrální mešity v Londýně. No a to jsou takový, prostě takový jako nuance, který jako z toho vycházejí potom a co vy si potom máte o takovém politikovi myslet? A když on o nás roznáší pomluvy, že jsme globalistický projekt a pronáší o nás pomluvy, že prý má informace z kruhů v poslanecké sněmovně, že prý za námi stojí pes, že máte informace, no, takže chápete, a když někdo o vás roznáší pomluvy a roznáší lži, no tak takovému politikovi už asi těžko můžete věřit, že? To samozřejmě, ale víte, je to o tom, že to je nějaký ten politický boj. Oni se snaží dostat do nějakých struktur řídících, oni poznají, že oni jim dovolí jenom to, co je dovoleno, více jim nedovolí a je úplně jedno, jestli budete volit tady tu stranu nebo tady tu stranu, protože to základní a zásadní, které rozhoduje, nenabízí ani jedna z těch partají, z těch dvou zmíněných. No. A jestli to nabízí některé ty ostatní, tak to já nevím, protože já to nesleduji tak úplně podrobně, tak to si musíte sami zjistit. Jestli někdo nabízí všechny tři stupně u národního ukotvení, to znamená vystoupení z EU, vystoupení z NATO a přetrhání veškerých sionisticko-globalistických vazeb s takzvaným chazariátem, to znamená vyvádění peněz z českých, nebo řekněme spíš z nadnárodních bank České republice, vyvádění peněz z nadnárodních řetězců a ochrana národní ekonomiky, národního státu. Nevím, jestli někdo z nich to má ve svém volebním programu, pokud ano, tak je to dobré. Pokud tam něco chybí, tak je to asi nějaká daň za takzvanou existenci politického subjektu, protože ne všechno se dá jakoby umístit do volebního programu, aby strana byla takzvaně akceptovatelná pro většinového mainstreamového voliče, což je velký problém, protože pokud někdo začne usilovat o mainstreamového voliče, tak je to konec alternativy. A tím je to dáno. To znamená, pokud strana chce dostat více než 8 nebo 10% a usiluje o více procent, tak riskuje, že se stane s mainstreamovanizovanou stranou. To znamená,
Mluvil o tom Nigel Farage, který řekl, my kdybychom měli více procent, tak už bychom nemohli prosazovat to, co prosazujeme. On to říkal tenkrát v rámci UKIPu. To je starší záležitost. A mě to utkvělo jako v paměti, v mysli tenhle ten výrok, protože má naprostou pravdu. Ve chvíli, kdy se snažíte získat více než 8 nebo 10 procent, tak už musíte slevit ze svého programu. Protože ten mainstreamový volič, ten knedlíkový volič, který sedí, no tak ten už nebude volit vystupování z NATO. Ten už nebude volit ani vystupování z EU. Ten už nebude volit ani některé další věci, které byste očekávali, že by volil. Prostě nebude volit. A politická strana má potom tendence jakoby se rozhodovat, jestli zůstane ukotvená někde pod těmi 10%, anebo jestli se vydá na tu cestu mainstreamizace, která vede takzvaně do pekel, pokud se, nebo co se týče alternativy. Tohle to je asi jakoby nějaká ta ultimátní rovina celého toho problému a vy jenom můžete kontrolovat ty politiky a zjišťovat, jestli náhodou se vydali směrem přes 10% hranici, anebo jestli se snaží setrvat a ukotvit na té alternativní scéně, která je někde okolo těch 10, no maximálně 12%, že se říkalo, že je to někde okolo těch 12, jakési jádro té tvrdé alternativní, řekněme, báze, volební báze, tak to je potom otázka, nakolik potom jednotlivé strany toto plní, protože samozřejmě tohleto budou potom garantovat v Evropské unii jednotliví kádři, kteří tam budou zvoleni. No a já musím jenom říct jednu věc na lídra kandidátky SPD, pana Davida, aby jako opravdu si prověřoval někdy některé výroky nebo informace, protože to na té české televizi o Marine Le Pen to bylo nešťastné, si myslím. Tam je naprosto, je to zdokladovatelné, je to jasné, že europoslanci hlasovali tvrdě proti zákazu dvojí kvality potravin a já ani se mi nechce věřit, že by Marine Le Pen někomu lhala, říkala, že to není pravda, že se od toho distancuje. Nevím, jestli je to nějaký informační šum, každopádně je to nešťastné vyjádření. A stejně tak bych chtěl jenom vzkázat paní Kateřině Konečné, že třeba si dávat pozor na jednotlivá hlasování, protože ani komunistický poslanec se nesmí nikdy podepsat a zvednout ruku pro jakýkoliv návrh, který se týká nebo jenom otírá o jakousi jenom pozitivní náhledovou pozici na téma migrace. Jakákoliv taková nešťastnost, která se udělá, tak vede k explozi, k masivnímu odporu a k velkým politickým problémům, protože co se týče migrace, tak ten politik musí být naprosto pevný, musí být naprosto tvrdý a musí odporovat proti všem modelům a podporám a formám podpory migrace a migrantů, ať už jsou to migranti, kteří jsou teprve na cestě v rámci nějakých kvót, anebo jsou to migranti, kteří už dávno mají nějaké své pobytové statusy v rámci Evropské unie a dané usnesení se týká jenom těch, kteří už v Evropě jsou a hledají se cesty k nějaké jejich integraci, která podle mého názoru je stejně nerealizovatelná, jako nerealizovatelné je i reformování Evropské unie, což je nereformovatelný subjekt. Bylo by to na jinou diskuzi. Já ti předávám ještě slovo, Vítku, jestli stihneme ještě jedno téma, nebo ty k tomu doplníš nějaké své postřehy. Ano, stihneme další téma. Samozřejmě s Kateřinou Konečnou jsme toho řešili už v pořadu, který na Svobodném vysílači proběhl. Já samozřejmě dám potom na stránky na Svobodný vysílač i odkaz přímo na ten pořad, kde jsme právě tuto rezoluci řešili, tuto africkou rezoluci. Věnovali jsme tomu minimálně polovinu pořadu, takže to jsme tady už řešili. Každopádně půjdeme na další téma. Teď zamíříme na Blízký východ, a to do Izraele, a potom se třeba podíváme do Iránu, pokud to stihneme, protože ty jsi tady zmínil Benjamina Netanyahu, a který se setkal s Viktorem Orbánem. Benjamin Netanyahu oznámil výstavbu nového města na Golanských výšinách, které na počest amerického uznání anexe ponese jméno Donalda Trumpa. Základní kámen bude položen 10. června. Golanské výšiny se tak stanou součástí nového území Velkého Izraele. Připojením Golan k Izraeli proběhlo bez referenda na základě podpisů mezistátní dohody mezi Spojenými státy americkými a Izraelem.
Jak je možné, VK, že nikdo nevolá po uvalení sankcí na Izrael za připojení Golan k Izraeli, zatímco za připojení Krymu k Rusku, jak píše v tom článku, přiletěly mamutí sankce proti Moskvě? No, protože platí ono takovéto oficiální nebo takovéto tradiční přísloví, že co je dovoleno Jovovi, není dovoleno Volovi. A tohle to platí úplně natvrdo. Zkrátka, Izrael má výjimečné postavení v tom smyslu, že je to zemí takzvaného vyvoleného národa. Oni mají dovoleno úplně všechno. Oni to mají uvedeno v Talmudu. A jakožto složka takzvaných výroků jednotlivých známých rabínů nebo jakýsi souhrn jejich, řekněme, výroků, které jsou jakoby kodifikovány jako výroky svatých. To je zajímavé na Talmudu. Přitom je to naprosté chucpe, ale tak některé z těch výroků tomu odpovídají, že pokud židovský národ zaujme cizí území, je to v pořádku, není to krádež, protože na to mají židé právo. Pokud gojím obsadí židovské území, tak musí být zabit. A takhle takové tyhle ty výroky jsou přímo v Talmudu a samozřejmě, že potom není ani zájem tady ty věci publikovat a přijdete například do židovského obchodu, chcete koupit Talmud a oni si vás prohlídnou a řeknou, no, vám to neprodáme. Vám neprodám. A normálně jako, jo, a řekl byste, to je diskriminace. Ne, neprodají vám. Normálně neprodají, opravdu ne. A to bylo na jinou diskuzi. Nicméně, oni tohle to samozřejmě mezi sebou tají. A pro ně to ale úplně normální. Úplně normální. Oni si vezmou cizí věc, cizí území, je to pro ně normální. To znamená, vzali si. Oni, Izrael je na tom založený. Tehdy oni vlastně obsadili území, přijeli do Palestiny a řekli, tohle to je Izrael, to je naše. Palestinci, než se zpamatovali, tak už měli Izrael na svém území. Bylo vymalováno, hotovo. No a od té doby se vede nekonečný spor o status Izraele a pásmo Gazy a západní břeh Jordánu a Golanské výšiny po šestidenní válce. Zkrátka, jako kdyby neplatili mezinárodní jakoby statusy v rámci Izraele. Oni mají zkrátka dovolenou úplně všechno. Kdežto? Když Rusko a ruští občané si na Krym v referendu odhlasují připojení k Ruské federaci, a má to všechny demokratické parametry, tak je to odsouzeno, je to označováno za nelegální, v rozporu s mezinárodním právem jsou uvaleny sankce a ty sankce trvají do dnešní doby. A přitom oni neudělali nic, co by bylo v rozporu s mezinárodním právem, protože na základě charty OSN o právu národu na sebeurčení si Rusové na Krymu rozhodli, že svůj národ a že své území chtějí připojit k Rusku, kdy Krym byl vždycky ruský a to, že Nikita Chruščev v 50. letech při jednom ze svých těžkých alkoholových dýchánků v Moskvě tehdy podepsal dekret, že v rámci vlastně tehdy, tak oni tehdy hráli karty, tak řekl tak a já dobře, tak Krym bude na Ukrajinu a opravdu převedli Krym pod Ukrajinu jako systémové řízení. Tehdy to tak bylo úplně jedno, protože to byl Sovětský svaz a Ukrajina byla jenom součástí svazové republiky, takže to vůbec nehrálo žádnou roli. Sovětský svaz jako Sovětský svaz, takže tehdy to vůbec nemělo nějaký význam. Nicméně po rozpadu Sovětského svazu se z toho stalo polehlav, kdy ruské území jako ocásek nebo připojené k jižní Ukrajině, de facto ruský zůstal na ukrajinském území, no a oni se chtěli vrátit zpátky do Ruska, protože nemají, Rusové nemají jako s jižní Ukrajinou jako tak nějak moc společného, nebo vlastně vůbec nic, že jo. Protože to bylo například za druhé světové války, to bylo velmi zajímavé, jak je ta šíje, která připojuje Krym k Ukrajině, tak tam byla hranice, a na jedné straně byli banderovci a ti měli na sobě uniformy SS. To byla ta skupina SS Galician, která vlastně pracovala pro německé jednotky SS, to znamená
Bylo to jakoby pod Wehrmachtem, ale oni byli samostatní, oni byli v rámci SS jako úderné oddíly. No a na straně druhé byli ruští obránci. Jo. A tehdy to bylo krásně jako kontrast vidět, že na Krymu jsou Rusové a na Ukrajině jsou nacisté. Včetně domácích banderovců. Nacisté a náckové, jako když je vyšije. No a oni se diví, že když vypukl Majdan v Kyjevě a začaly komanda smrti pod Kolomojského řízením oddílu Azov zapalovat jednotlivé domy ruských občanů na Ukrajině, začaly pogromy proti ruským obyvatelům, no takže začaly Rusové na Krymu šílet, začaly volat po ochraně ruské armády. No tak to je normální. No a zjistili, že pod Ukrajinou a pod panem Porošenkem, že to, jako, to opravdu fakt nechceš, jako to fakt jako ne pro Rusy. No tak Rusové si řekli, tak to ne, chceme zpátky do Ruska. O to udělali referendum a připojili se k Rusku. A tím je to jakoby vyřízené. No jenže, tohle to by bylo dovoleno v případě, že by se jednalo o Izrael. Kdyby Izrael si rozhodl, že si chce něco připojit nebo někam se připojit, tak by to bylo dovoleno. Ale jelikož se jedná jenom v uvozovkách o obyčejné Rusy, goje, tak to zkrátka dovoleno nebylo. A proto to označují za v rozporu s mezinárodním právem, proto kvůli tomu byly vyhlášeny sankce ze strany Spojených států Evropské unie. To všechno tohleto známe. To znamená znovu, co je dovoleno Jovovi, není dovoleno Volovi. Pro ně oni mají v Izraeli, řekněme, dovoleno úplně všechno. Oni si můžou připojit naprosto cokoliv oni chtějí. Však oni říkali, že pokud na ně jako zaútočí Irán jakýmkoliv způsobem, no takže izraelská armáda si dojde až do Teheránu a připojí si Irán k Izraeli. Takovýhle nesmysl, protože to by museli i přes Jordánsko, ale tak Jordánsko je taky jako podřízením Židů, takže to je normální. Myslím, sionistů, protože Jordánsko je de facto jakoby stát, který ani není arabský, je pod kontrolou americké CIA, ta tam má několik dokonce poboček. Mimochodem, na Blízkém východě právě Jordánsko je hlavní centrálou americké CIA v celém regionu. Tam to je přímo pod kontrolou vlastně, řekněme, těch jestřábů, takže tam oni mají, nebo odtamtať oni řídí své kompletní celé operace v celém prostoru Blízkého východu, to by bylo na jinou diskuzi. Takže oni mají tyhle ty plány na vytvoření jakéhosi velkého nebo super velkého Izraele a oni hledají záminku, jak to realizovat. To znamená, oni křičí a oni ukazují prstem na Irán, jestli náhodou nemá jednu jadernou bombu, jestli náhodou tam někde nevyrobil. A přitom Izrael v Negevské poušti skladuje stovky a stovky utajených a vyrobených jaderných hlavic a balistických raket. A vůbec se k tomu nepřiznal. Nikdy. Je to v utajení. V Dimoně. V Negevské poušti. Mají je. Všichni to vědí. Je to veřejné tajemství. No jenže proč oni to tak můžou dělat? Proč nejsou uvaleny sankce na Izrael za to, že nelegálně vyrobil jaderné zbraně, že je nepřiznává, nepouští ani inspektory na kontroly toho závodu na obohacování uranu v Dimoně. Proč nepouští? No, protože oni jsou výjimeční, oni jsou vyvoleným národem. Na Žida nikdo nesmí sáhnout. Podívejte se, co provedli s Václavem Klausem mladším. On řekl nevinnou poznámku, nevinou, že my tady projednáváme zákon, který převádí do Evropské unie některé pravomoci z České republiky a je to stejně naprosto zbytečné, protože jestli budeme něco odkládat teď, anebo to uděláme rovnou, tak mi to připadá, jakože jsou to, že rozhodujeme jako židovské komise, které rozhodují o tom, koho odsunou teď a koho odsunou až potom. Bylo takové to přirovnání, protože k tomu přesunu pravomocí do Bruselu stejně dojde. A jestli k tomu dojde teď a nebo někdy za půl roku, je úplně jedno. A on použil tenhle příměr. No a oni spustili řev
jekot. Vedení ODS, jako kdyby jim někdo trefil vzduchovkou do čepiček, do jarmulek, až jim nadskočili, jako kdyby jim někdo strhnul zástěrky, začali řvát a ječet jako hysterky vedení ODS a vyloučili Václava Klause mladšího za to, že se dovolil otřít o Židy. Kápete, on jenom slovem se otřel a byl vyloučen. Chápete, jakou oni mají moc? Kdokoliv z poslanců si otře svá ústa o Ž nebo Ž, je exkomunikován, je vyhozen, je vyloučen, i kdyby měl aureolu, i kdyby měl svatozář, tak ho s ním zametou, jak s kusem hadru, jako s onucí. A někdo si řekne, že kdo kontroluje procesy v Evropě, kdo kontroluje procesy v Praze. No, prosím vás, tam se bez jarmulky a zástěry nepohne ani lístek na podzim. Nic se nepohne. Oni si to dohodnou mezi sebou, oni si řeknou, budeme dělat politiku, která je ve prospěch Izraele. Na Praze to máme dohodnutý, na Hradě je to taky dohodnutý, to znamená, že co oni chtějí, to se udělá. A teď momentálně, co potřebujeme udělat? Oni si řeknou, my bychom rádi měli lepší vztahy s ochránci, já nevím, z Izraele, a tak udělají věrchušku ve prospěch Izraele. A to, že to tam řídí v Knesetu původem na půl Američané, na půl Rusové, to jim vůbec tak jako ani tak nevadí, protože Izrael je specifická země, stejně jako Česká republika. Dva Jeruzalémy jsou propojeny. Pražský Jeruzalém a i ten Jeruzalém, který je v Izraeli. To znamená pupeční šňůrou propojené. A za tu šňůru, když zataháte, tak se z Pražského hradu ozve jsem žid, jsem žid, jsem žid. A když zataháte za šňůru z Izraele, tak se ozve my chceme velký Izrael, my chceme velký Izrael. To znamená, to je propojené touto pupeční šňůrou takovým způsobem, že není úniku. Je to tím dáno, je to dané. Proto já opravdu se někdy divím, že lidé si představují některé věci, jako že se řeší někde prostě v nějakých, řekněme, plebiscitech a v nějakých volebních systémech. Tohle to si řeknou chlapci mezi sebou, to si řeknou během návštěvy Izraele, když odejdou od zdinářku a řeknou si to ve svých klubech v zednářských ložích, tam si řeknou, co udělají příští den. A to je celé, tím je to rozhodnuté a tím je to dané. A občan to zaplatí, i když si máchá hubu v druhojakostním zboží. I když pracuje jako otrok za čtvrtinové mzdy už 30 let ve srovnání tady s Německem. Je to v pohodě, je to v pořádku, no, protože tupý goj nemá mozek určený na přemýšlení, ale pouze na vnímání takzvaných stimulačních podnětů. Pivo, alkohol, tabák, prášky, drogy. Tak to se řídí, gojové. To znamená pustit jim nějakou nekonečnou telenovelu na výplach mozku. Něco jim píchnout do žíly. Nějaké očkovací látky, aby trošku zdebilovatěli takzvaně. Nebo jim dát levnější pivo. Nebo jim dát do ruky nějaké mobily, aby si hráli, aby se odreagovali, aby zapomněli na realitu. No, takže to je úplně jednoduché pro ně. Oni vědí, proč kontrolují všechna média na vaše bavení. Proč myslíte, že kontrolují všechny farmaceutické podniky, farmafirmy na vaše ovládnutí, na vaše otupění smyslů, aby se z vás stali zombie? To je, oni všechno kontrolují na tady těch prioritách. To znamená, to jsou jejich procesy řízení. A oni nepotřebují lidi, kteří používají mozek k přemýšlení a oči k vnímání reality. Proto tady ty souvislosti se objevují pouze na alternativě, proto na nás nadávají, různě nás pomlouvají a tak dále, a tak dále. Každý si to musí přebrat podle svého, každý si musí uvědomit, jestli tady ty páteční pořady člověku něco dávají, anebo
to jde takzvaně jedním úkem dovnitř, druhým ven, to si sami musíte přebrat. Já myslím, že už ale přetahujeme, máme 21:10, takže dáme si Vítku jednu přestávku s nějakou písničkou 5-6 minutovou, no a pustili bychom se po přestávce hned do telefonických dotazů, co říkáš? Ano, protože my jako Jobové máme dovoleno lehce přetáhnout před 9:00, což dokazuje, že nejsme ti volové, kteří to dovoleno nemají, tak jsme to tím přetažením dokázali, že nejsme volové, ale přece jenom i Jobové mají svůj limit, tak aby to nebyla příliš velká Jobovka. Když jsme ti Jobové, tak si zahrajeme jednu písničku a potom se vrhneme na telefonické dotazy. Petře, co říkáš? No tak dáme jednu, mám tady 3 minutovku, bude to stačit nebo chcete víc? Tak asi 2 radši, on VK opravdu měl teďka 90 minut. Já to cítím, jak je vyčerpaný, jak je unavený, jak točí tím kolotočem pořád a práská tím bičem ještě. Tak jo, pojďme na to, zahrajeme si Valdu. Tak od Valdy to bylo všechno, ale pánové, teď tady rozpoutáme vyloženou záležitost telekomunikační smršti, protože já budu, vážní posluchači, otvírat tedy možnost volání přímo do vysílání. Vítku, jsme komplet? Já komplet jsem, 50% je tady, ale ano. Nevím, jestli i druhých 50% VK. Máš na mysli tvoji lepší polovinu? A já jsem slyšel, jak se VK smál jako tam teďko. Teď ne, to byla moje lepší polovina, ale VK tady ještě se odkopal, nevím, Vítku, nevím, jestli má se vůbec brát telefonické hovory, možná když... Jo, už se komplet. Hele, teď jsi se, Vítku, odkopal, že tvoje lepší polovina je vlastně VK, protože já jsem slyšel VK a ty jsi říkal, že to je tvoje lepší polovina. A máme to tak jako. Ne, myslím, a máme že na Prague Pride to určitě vedle amerického velvyslance, tak se věc určitě nebudeme. Tak jo, takže kdo chcete telefonovat právě teď do pořadu, vážení posluchači, tak máte k dispozici telefon tady na stole ve studiu a ten má číslo, dobře si ho zapamatujte a rovno si ho pište. 774-139-044, čili 774-139-044. Můžete volat, pokládat otázky, můžete pochopitelně, pokud možno konstruktivně a přímo na komoru se ptejte, protože nemá smysl vždycky dělat k tomu nějaké dlouhé úvody, protože potom se na vás tolik nedostane. Čili čím víc se budete vy rozpovídávat, tím méně prostoru dostane samotný VK na tu odpověď. Tak to je jenom taková jedna věc. Jinak už máme teda volající, já jsem jako chtěl položit dotaz, který přišel po mailu, ale nevadí. Takže budu brát první hovor. Pojďme na to. Dobrý večer. Haló, slyšíme se. Zdravím Vítka, studio. Jste ve vysílání, povídejte, dobrý večer. Tady Panešek Roman, já volám s dotazem. Měl bych dotaz ohledně toho Izraela, té anektace té Golanských výšin. Rusko má určitý zájem v Sýrii a Golanské výšiny de facto byly, pokud se nepletu, ukradnuté Rusku. Tak zda náhodou ta anektace včilka, jakože to stavění nového města na Golanských výšinách, zda to včil, nebylo to trochu rýpnutí aj proti Rusku a jeho zájmu na Blízkém východě. Děkuju, budu vás nadále poslouchat. Tak zdravíme na Moravu, to bylo slyšet, asi na Valachy nebo tam někde. Takže no, Slovácko. Slovácko se nesudí a sudí. Takže jo, dobré, děkujeme za dotaz. Pánové, taky slyšeli jste otázku? Děkujeme, zase někdy naslyšenou. Naschle. Tak VK zaznamenal si dotaz. Jo, já děkuju za dotaz. Já jsem myslel, že teda Golanské výšiny nebyly ukradeny Rusku, ale byly ukradeny Sýrii. Sýrii, přesně tak, no. Že by bylo Izrael tak blízko Rusku, no i když ta geografie, že jo, politika, geopolitika je hodně propojena. Jestli to nějaká jako jakoby tečka, nebo jakési šťouhnutí Rusku v Sýrii, no tak může to být taky tak vnímáno samozřejmě, ale tohle to ne, tohle to má úplně jiný účel. Golanské výšiny totiž je dlouhodobě považováno za jedno z území dnes už tedy Izraele v rámci anektace, kde není poušť. Je to normálně prostor, který je, řekněme, takového spíš jakoby středoevropského typu,
je tam dostatek vody, je tam jedna z největších vodních sladkovodních nádrží vůbec z druhé strany, to znamená, že oni teď mají Galijské jezero sladkovodní. Takže oni toto jezero v podstatě mají i pro zásoby pitné vody a pitná voda v Izraeli je alfa omega. Takže oni budou stavět baráky, oni z toho udělají prostor, kde budou vznikat nová města, nové osady a které bude mít největší hodnotu v Izraeli. Pozemky tam budou vůbec nejdražší, protože je tam dostatek vody, je to pěkný prostor, pěkné území, takže tohleto je jakoby nakročení k realizaci velkého Izraele. To znamená ono proroctví v Talmudu, realizace velkého Izraele, to je to hlavní. Jim nejde o Rusko v Izraeli, i když samozřejmě to hraje svou roli, oni vidí Sýrii jako jakýsi prostor, proxy prostor pro budoucí jakoby zahrnutí velkého území Sýrie do plánu velkého Izraele. To je běh na dlouhou a dlouhou trať, protože ani Bašár Asad nebude žít na věky. Oni fungují na dlouhodobé procesy, jim je to de facto jedno. Ale co se týče vlastně samotného připojení Golanských výšin v rámci anektace, tak je to pouze ukázka toho, v jakém žoldu, v jakém zájmu v první řadě pracuje americký prezident. To znamená Benjamin Netanyahu. To jsou ty fotografie v tom článku. Benji přiletěl do Washingtonu, přijel do Bílého domu a Donald Trump mu podepsal papír, ve kterém Spojené státy uznávají Golanské výšiny jako světová velmoc za integrální součást Izraele. A tím je to dané. A nemusí se doprošovat nějakého usnesení valného shromáždění OSN, které za normálních okolností uznává suverenity a svrchovanosti jednotlivých států a jednotlivá připojovaná území. O tom rozhodovala donedávna pouze OSN, nikdo jiný. No a teď na to, o tom rozhoduje kdo? No americký prezident. A proč? Z jaké pozice? No z pozice člověka, který drží největší klacek. Největší palici. To znamená z hlediska vojenské světové velmoci. A když americký prezident podepíše, že my uznáváme Golany jako součást Izraele, tak tím je to dané. Pro mezinárodní společenství. A všimněte si, nikdo neřekl ani ň. Žádný řev z neziskovek, že jak je to možné, že došlo k anexi Golan. Kde jsou všechny ty neziskovky, humanistické neziskovky, takzvaně ochraňující lidská práva, lidskoprávní organizace, kde jsou? Kde je ten řev? Kde jsou ty demonstrace v Praze před izraelskou ambasádou? Já je tam nevidím, vy je tam vidíte? A zase, znovu, vidíte někde, že by to bylo odsuzováno někde, někým organizováno proti, že by třeba alternativa někde, nebo politici za alternativu, nebo SPD, nebo já nevím, i třeba tady, co jsem si všiml, tady v Německu ani AfD proti tomu nevystoupila, ani jako, že byly nějaký protesty, jako nic, všechno v klidu, no tak já se samozřejmě nedivím, oni udělali si vlastní židovskou organizaci uvnitř AfD, to jistě víte, kde jsou jako jenom členové, kteří mají židovský původ v rámci AfD. No a od té doby je všechno takzvaně, je všechno ordnung, všechno je v pořádku a nikdo nic. A všichni mlčí. Izrael si připojil území, anektoval ho bez souhlasu OSN, ale všichni mlčí, všichni drží tipec. Nikdo si nedovolí otřít se o ž. A proč? Z jakého důvodu? No, protože by mohl dopadnout jako Václav Klaus mladší. Takový politik by mohl být exkomunikován, vyloučen, obviněn z antisemitismu, z protiizraelských postojů a měl by obrovské problémy. Takže takhle to dané. Takhle jednoduše. Takže já na to takhle odpovídám, aby jsme taky dali prostor dalšímu volajícímu, dáme prostor dalším, kdo zavolá. Mm-hmm. Tak máme tady hovor. Tak Evo, já vás vítám ve vysílání. Prosím, položte svůj dotaz.
Děkuji za přivítání, já vás také všichni zdravím a já mám dotaz. Já jsem viděla nedávno článek o tom, že se kácejí stromy, protože mají nějakým způsobem vadit tomu šílenství G5, takové té sítě, která se teda teďka chystá. Údajně teda stromy nějakým způsobem to mají rušit nebo nějakým způsobem to likvidovat. A ještě mám druhý dotaz ohledně osoby Tommyho Robinsona. Vždycky po jeho, při jeho blízkosti teda je často vidět, když jsou nějaká shromáždění, takový izraelsky vypadající hoch z Austrálie. A tak jsem se chtěla zeptat, jestli to znamená, že takové to zastání ze strany Ezry Levanta nebo tohohle toho chlapce izraelsky vypadajícího, jestli to znamená, že Tommy Robinson byl také infiltrován nějakým způsobem z téhleté strany. Děkuju za odpověď a mějte se hezky, nashledanou. Děkujeme, hezký večer. No já děkuji za dotaz. No co se týče sítí 5G, tak ty vlastně operují nebo mají budoucnu tady operovat na opravdu velmi vysokých frekvencích, kde délka jednotlivých vln je opravdu velmi malá. A stromy nebo husté zalesnění opravdu může vadit plynulému průchodu těchto vln. Těchto velmi krátkých, to jsou velice kratičké vlny, takže stromy tomu opravdu vadí, takže bych se nedivil, že můžou nějaké plochy porosty někde kácet, aby třeba lépe procházel signál, jako to by mě ani nepřekvapilo, takže ano, to je naprosto reálné, tomu věřím, že to může probíhat. No a co se týče Tommyho Robinsona, to nevím, to je pro mě nová informace, jestli ty víš, Vítku, to jsem ani nezaregistroval, že by měl v blízkosti Tommy Robinson nějakého někoho napojeného na Izrael. Ty máš nějaké informace? Já bohužel nemám. Ne, vůbec nemám informace. No, takže bohužel to jako nevím. To je pro mě novinka. Já se podívám potom na internetu, zkusím něco zjistit, nějaké podrobnosti, ale teď v této chvíli bohužel nemám informace, nevím o tom, je to pro mě úplně něco novýho. Takže nemůžu odpovědět, bohužel. Tak zatím nemáme volajícího. Mám tady poptávku na jednu odpověď přímo z Německa a to je, jestli VK zvedne tu hozenou rukavici od Tomia. Nevím. Vymyslíte... Pravděpodobně ta výzva k tomu nějakému duelu. Já bych jenom připomněl, že ani panu VK, ani nám na Svobodném vysílači nikdo nějakou výtku neadresoval, to znamená, že my naprosto nemáme vůbec co komentovat, protože nic takového u nás na našem rádiu ani na Aeronetu nezaznělo. Nikdo nám nic nenabídl, žádnou rukavici, takže o ničem nevíme. Takže asi bychom pokročili další dotaz. Já tomu řeknu jenom jednu věc. Já jsem zaregistroval, protože posluchači mi poslali nějaké e-maily a opravdu na jednom nejmenovaném rádiu mělo něco takového zaznít. Já ovšem musím zopakovat, že naše redakce, nebo já tedy konkrétně, jsem nedostal žádnou oficiální pozvánku do nějakého pořadu, ani tedy svobodný vysílač také nedostal žádnou pozvánku. Já myslím, že by mi to netajili, že víte, kdo mi to nezatajil, kdyby nějaká taková pozvánka byla. No a jestli myslíte, jakoby s Tomem Okamurou se bavit o, někde o nějakých věcech, tak já říkám naprosto jednu jednoduchou věc. Já jsem pověřil administrátora, aby poslal nějaké informace, my jsme měli zájem zdokladovat celou tu kauzu a eskapádu v té centrální mešitě v Londýně. Získali jsme informace od bývalé Tomiovy přítelkyně, která nám pověděla, nebo získali jsme informace od ní, jakým způsobem tady to tehdy probíhalo. A z těch informací vyplývají některé souvislosti, na které bychom rádi viděli jako odpovědi, protože to vypadá, jako kdyby někdo byl velkým obdivovatelem islámu. A mě to trochu zarazilo, takže jsme chtěli získat nějaké informace přímo o Tommy Okamurovi a výsledkem bylo, že administrátor byl zabanovaný na stránce pana Okamury. Takže to je reakce. No. Máme takže volajícího. Z tohoto důvodu já si tedy myslím, že pokud tedy se k nám někdo chová tady tím způsobem, že o nás rozšiřuje nějaké
jak jsme se dozvěděli nějaké informace, že jsme globalistický projekt, rozšiřuje nás informace, že prý má z poslaneckých kruhů informaci, že za námi stojí BIS. Tak to je tak nehorázná lež, že by mě zajímalo, kdo tyto informace o nás roznáší. Protože to jsou opravdu vážná obvinění. A já, jestli mám chuť se bavit s někým, kdo o nás roznáší lži, opravdu vám řeknu, že nemám. Nebojím se jít do nějaké konfrontace s jakýmkoliv politikem, ale rád bych věděl, z jakého důvodu nebo co vede dané politiky k šíření pomluv a lží o našem serveru a o našem fungování. Protože jestliže někoho obviníte, že za ním stojí BIS, tak já bych rád viděl nějaké třeba důkazy. Někde nějaké záznamy, nějaké nahrávky, nějaké papíry, nějaké převody o něčem, to znamená nějaké potvrzení. A to by mě opravdu zajímalo, protože já o něčem takovým nevím, že by něco takového bylo. To je pro mě novinka, měl bych o tom snad něco vidět jako šéfredaktor, ne? No, každopádně, jak říkám, já jsem nedostal žádnou pozvánku a ani jsme nedostali žádnou pozvánku nebo žádnou žádost do Svobodného vysílače, takže bohužel nemůžu na žádnou pozvánku ani reagovat. Já bych jenom připomněl, že ohledně BIS, tak v rámci alternativy, pseudoalternativy, tak agent BIS je kdokoliv, kdo nesouhlasí s nějakým výkladem, politickým výkladem nějaké strany, tak vždycky je označený za agenta BIS. Většinou jsou to lidé, kteří s nima ze zpravodajci nebo s operativci, ani se zprávami z operativy nemají absolutně žádnou zkušenost, tak prostě všechno šmahem označí za agenta BIS. Já jsem byl taky takto označen. Takže já spíš to beru jako legraci. Si myslím, že i ti zpravodajci, kteří nás poslouchají a analyzují naše informace, tak z toho mají určitě taky legraci. Jo, takže to je takové prostě vždycky, a každý bude agent, kdo prostě řekne něco jiného a kdo se nikomu nezdá, jo, kdo řekne něco, prostě kdo bude střílet do stran, které jsou aktuálně v oblibě mezi částí alternativy, tak vždycky bude agentem BIS, anebo NCOZ, anebo UOZ bývalé, tedy NCOZ nyní, jo, anebo já nevím, OKFK, bývalé UOZ, jo, dnes NCOZ a tak dále. Prostě vždycky UZSI, Úřad pro zahraniční styky a informace, vojenské zpravodajství můžeme jmenovat a tak dále. Prostě těch zpravodajských služeb tady je, ti lidé znají jenom BIS a pro ně to představuje jakýsi idiom nebo jakýsi synonymum prostě pro něco, co je zahalené tajemstvím, prostě vždycky to tak bude, takže abych si z toho vůbec těžkou hlavu nedělal. My jsme opravdu žádnou takovou pozvánku nedostali, pokud dostaneme, samozřejmě budeme to dále řešit, takže asi takto. Máme dalšího volajícího, Petře? No, ten právě teď zavěsil, protože už nevydržel, nevolal z České republiky podle čísla. A já myslím, že jsi to řekl dobře, protože ono to vlastně je tak, že kdo není označován nějakou nálepkou, tak vlastně už je podezřelý, když se pohybuje v těch kruzích té alternativy. Protože jak nemáš nálepku, tak nemáš vzdělání, tak jako to bylo kdysi. Jestli si vzpomínáte, kdo neprošel kriminálem, tak v podstatě neměl právo na to mít nějaký kloudný názor. Takže to je pořád stejné dokola. Tak já mám tady ale jeden dotaz, který přišel po mailu. Ptá se Josef, v čem má Berlín jiné plány než USA a Německo není prodlouženou rukou Washingtonu? Díky a zdraví ze Švýcarska, Josef. No, já děkuju. No, Berlín rozhodně není prodlouženou rukou Spojených států. To nikdy nebyl a nikdy nebude. Jo, něco jiného je snaha o ovládání Německa skrze poválečnou moc tady v Německu, to znamená americkou poválečnou moc, to je něco jiného. Já myslím, že každý asi registruje a zaregistrovává tu snahu německého průmyslu dostávat se do role řídícího procesu v Berlíně a obrovského lobistického tlaku na úřad kancléřky Angely Merkelové. Každý, kdo to trochu pozoruje, tak vidí, jak, řekněme, tato průmyslová moc Německa působí ostře antiamericky a proti vlivu amerických elit tady v Německu. To znamená, všichni asi víte, co je to kancléřský akt.
to znamená vázací dekret každého kancléře, který je zvolen, tak je to systém nebo závazek poslušnosti americké vládě, který v tajnosti podepisuje. Nicméně je velký tlak na to, aby příští kancléř nebo kancléřka tento dokument už nepodepsal. Je velký tlak na to, aby k tomu podpisu už nedošlo. Proto Američané trochu mají, no, nebo ne trochu, ale mají obrovské obavy o ztrátu tady německých základen, nebo teda amerických základen tady v Německu, a proto hledají alternativní řešení. A jedním z nich jsou základny v Polsku, v České republice a na Slovensku. A víte, že na Slovensku už se to realizuje. Budou tam vyčleněny dvě letecké základny, kde už jsou vlastně připraveny k podpisu smlouvy SOFA na hostování na 10 let amerických jednotek americké armády. Byl o tom článek na Aeronetu, jste možná zaregistrovali ty informace ze Slovenska. Takže Američané hledají jakési náhradní řešení, protože ví, že Německo se po tolika letech po druhé světové válce začíná emancipovat a tím tlakem je hlavně průmysl. No, to je ten hlavní. Mimochodem, tak průmysl byl hlavním realizátorem a kádrem nástupu Adolfa Hitlera k moci v Německu. Jo, to všichni přece víte, že jak to bylo tehdy, tak bez podpory Krupových závodů ve 30. letech by tady Hitler nikdy prostě neuspěl. To je naprosto zjevné a jako ten model se nějakým způsobem opakuje jakoby v podobném gardu. To znamená, německý průmysl se snaží udržovat velmi vřelé vztahy s ruským průmyslem a vytvořit jakousi onu spojnici mezi právě Berlínem, Moskvou a Pekingem. To znamená jakási nová osa východ-západ, kde hlavní řídící roli v Evropě bude mít Berlín v prostoru, řekněme, východní Evropy a řekněme toho centrálního prostoru bude mít řídící roli Rusko a na Dálném východě to bude Čína. Takže to je ten hlavní rozdíl, který se liší od projektu nového světového řádu. To znamená řízení světových systémů z Izraele. To je ten hlavní rozdíl. A izraelské řízení, já to jenom ještě dokončím, že to je prostě zase znovu velice komplikovaný. Systém východ-západ je dnes v Rusku prosazovaný židovským, ruským, židovským, potažmo světovým kongresem. Jak tedy Lvem Levievem, Michaelem Friedmanem, tak i ve Spojených státech Donaldem Trumpem. To je zkrátka systém jakéhosi řízení, pokusu řízení systému východ-západ, ale sionistický systém řízení vychází ze systému, který v Evropě má zůstat ukotvený v Londýně, domu Rothschild. A co se týče Izraele, tak Izrael má být obětován v rámci proroctví o zničení země judské, kdy Židé poté, co prožijí holokaust 2.0, nebo něco, co bychom označili za holokaust verze 2, tak od Boha dostanou odměnou nebo odškodněním vládu nad celým světem a budou vládnout odevšad a přitom odněkud nevidouce a nepozorovajíce budou ovládat světové systémy. No a když se podíváte na to, jak to funguje dnes, tak ono už se tomu blíží. Zákulisní skupiny, stínová řízení, deep state ve Spojených státech, lidé, které neznáte. Takže ono už to jakoby je. Problém je v tom, že to není ukotvené celosvětově do takové míry, aby zanikly a byly zničeny jednotlivé národní vlády. Protože aby taková světová vláda mohla fungovat, tak musí zaniknout národní státy, jejich hranice a jejich kultury. A to je proces sionistické globalizace. Odstraňování prvků, které symbolizují a stělesňují národní státy. Takže takhle vysvětleno velice rychle, stručně a dáváme prostor dalšímu volající. Tak halo, tak vítám vás ve vysílání, dočkal jste se, tak prosím položte dotaz. Dobrý večer, tady MP z Valašského Meziříčí. No,
Docela se divím, že jste ještě nezmínil nejdůležitější domácí událost, a sice sociální popravu Adama B. Bartoše. Tak když už teda týden před volbama takhle krásně propagujete soudružku Kateřinu Konečnou, tak kdybyste mohl říct něco k tomu. A dovolil bych si ještě tak nějak apelovat na všechny. Já si jenom dovolím namítnout, že my jsme Adama Bartoše řešili minulý pátek prakticky celý pořad, tak to jenom na uvedení a pravou míru. No a pokračujte. Aha, tak to jsem patrně zrovna výjimečně neposlouchal, ale mně se zdá, že ono k tomu došlo, že tu živnost mu zrušili až teďka někdy. Že to nebylo. No, dobře. No, tak jenom jestli ještě by k tomu měl VK nějakou aktualitu, jak ta kauza aktuálně vypadá. Jinak bych si osobně dovolil apelovat na všechny skutečné vlastence, aby volili číslo 12. Takže mějte se pěkně, nashledanou. Tak nashledanou. Tak. No, já jenom zopakuju to, že právě Adama jsme řešili právě velmi podstatnou část minulého pořadu v pátek, takže potom zpětně si můžete poslechnout. No a co se týče jako voleb, tak já to říkám znovu, musíte si podívat na jednotlivé volební programy, na jednotlivé kandidáty a musíte se podívat, jestli budou prosazovat všechny tři body takzvaného národního ukotvení. To znamená snaha o vystoupení z Evropské unie, snaha o vystoupení ze Severoatlantické aliance a snaha o přetrhání vazeb takzvaného sionistického systému řízení v zemi. Co to všechno znamená, to už jsme také několikrát vysvětlovali. To znamená, pokud tyto tři věci dokážou splnit a dokážou je dát a mají odvahu je dát do svých volebních programů, především ten třetí, pokud má někdo odvahu si dát, tak zaslouží podporu a zaslouží uznání. Každopádně já nemám přehled o všech volebních programech, takže musíte sami si prohlédnout ty volební programy a zjistit, jestli splňují všechny tři parametry. Pokud splňují jenom dva nebo jeden, je to špatné a je to problém. Takže tímto bych to uzavřel a dáme prostor k dalšímu volejci. Tak volejci momentálně nemáme, ale mám tady dotaz. Já si sledují hokej, zřejmě předpokládám. Asi se hrají nějaká hokejová utkání, takže tomu rozumím. No, takže hokej je asi hlavním nábojem dnešního věc. Ale právě proto píšou ženy, takže zdravím Vladimíru, ta nám položila, jednak nám tedy poslala trošku upřesnění, přesně jak jste to říkali vy, protože České mírové forum vydalo nějaké prohlášení právě k těm Golanským výšinám a tady se píše, že to je vlastně otázka syrského území, tak děkujeme za tento materiál. A druhá je tady otázka, dotaz pro VK. Jaký je váš názor na vztah České republiky k V4, když ta je nyní především pod vlivem USA, Polsko, Slovensko, Maďarsko a i de facto Česká republika? I mnohé alternativní strany, včetně ND, úzkou spolupráci s V4 podporují. Tak jestli na tohle to můžeme zareagovat? No, znovu se dostáváme vlastně na téma takzvaných čepiček a zástěr, to znamená Židů a Židů. Víte, znovu, lidé mají, je to přirozenost člověka. Rozlišovat systémy řízení podle státu, podle národních států, znamená, někdo je pro Američany a někdo je pro Rusy. Někdo je pro Německo a někdo je pro Izrael. To znamená, jakoby na státní úrovni se dívat na státní hranice, na cestovní pasy jednotlivých politiků a říkat si, oni jsou takoví, anebo oni jsou makoví. Takhle to bohužel v globalizaci nefunguje. V globalizaci se rozhoduje pouze na úrovni, jestli patříte mezi takzvaně ti, kteří pracují, anebo jsou členy Židovského kongresu, anebo jestli pracujete, anebo jste členy světového sionistického řízení. Sionisté a Židé. Jestli jste na jedné straně nebo na druhé. To, že V4 v dnešní době je proamerická, je zase špatně, úplně špatně. Není proamerická, je pro židovský nastav. S velkým Ž. To je důležité. A všechny útoky, které probíhají proti V4 ze strany Evropské unie, jsou útoky sionistů, kteří kontrolují projekt Evropské unie proti zástupcům židovských kongresů a jejich úslužníků, což je Donald Trump, což je Andrej Babiš, což jsou představitelé skupiny V4. Je to takto jednoduché.
takto primitivně jednoduché. Problém je v tom, že i když je to takto jednoduché, tak lidé odmítají v těchto intencích uvažovat. Snaží se lidi takzvaně škatulkovat podle cestovních pasů, což je naprosto chybně, protože Židé ani sionisté cestovní pasy a státní hranice neuznávají. Oni neuznávají hranice. Copak vy to nevidíte na Golanských výšinách? Oni nehrají na něčí území, na vlastní území, teď někoho jiného území. Ne, ne, ne. To je všechno jejich. Oni dělí světové řízení jenom na ty, kteří jsou pod řízením takzvaně Židů, to znamená Světového židovského kongresu, anebo pro ty, kteří chtějí systém takzvaného sionistického světového řízení. Sionisté proti Židů. Ultimátní holokaust Židů orchestrovaný sionisty, který už jednou si mezi sebou střihli, mimochodem, za druhé světové války, když sionistické firmy pomáhaly realizovat likvidaci etnických Židů v Evropě, společnosti jako IG Farben, napojení na americké průmyslové komplexy, na DuPont, přes Švédsko a tak dále, americké banky přes švýcarské fondy, pomáhání budování německého zbrojního průmyslu ve 30. letech v době, kdy vznikaly koncentrační tábory tady v Německu. Takže tohle to všechno už oni si jednou střihli. No a samozřejmě, že Židé už se toho nechtějí podruhé dočkat. Proto proti sionistům bojují a hledají ochránce. No a na svoji stranu si našli dva velké ochránce. Našli si dva velké medvědy na svoji ochranu. No jedním z nich je Vladimir Putin a druhý je Donald Trump. A znovu, oni říkají, že Rusko ovládá Trumpa, nebo Trump, že je napojený na Rusko a na Putina a tak dále. Přitom je to úplně špatně. Je to jako, když někdo prostě jako chce něco vidět a vůbec není schopen to pochopit. Ano, to propojení tam je, ale to není tak, že ruská státní moc ovládá americkou státní moc, nebo obráceně. To je o tom, že ruský židovský kongres je propojený s americkým židovským kongresem a se světovým židovským kongresem Ronalda Lodra ve Spojených státech. Oni spolupracují organizačně proti světovým sionistům. Proto ty útoky na Donalda Trumpa z Deep State a amerického kongresu v USA, který je pod kontrolou sionistů. Proto to není tak, že on je člověkem Rusů, Trump. Ne, on je člověkem Židů. Proto proti němu útočí. To samé Vladimir Putin. Proč útočí na jeho Rusko? No, protože Rusko rovná se chasická Rus, to znamená Židé. Proto ty sankce na ně. To znamená, neuvažujte v těchto souvislostech o cestovních pasech a státních hranicích jednotlivých zemí, protože na to Židé ani sionisté nehrají. Oni neuznávají gojské vytyčení hranic. A to zapomeňte, oni neuznávají hranic. Oni uznávají pouze dominia, sféry vlivu. To znamená sféra vlivu pod kontrolou domu Sion. Sféra vlivu na druhé straně pod kontrolou domu Jehuda. A to je ta válka mezi Židy a Židy, které já informuje a snažím se tuto věc popularizovat a otevírat lidem oči, protože nikdo jiný to za mě neudělá, protože samozřejmě z logických důvodů, pokud někdo má nějaké své, řekněme, politické ukotvení, tak okamžitě jenom se otře o tuto problematiku, je okamžitě exkomunikován a je vyhozen z partaje, jako potkalo Václava Klause mladšího. Takže takhle je to nastavené a no, co my s tím můžeme dělat, víte sami asi, co, kolik těch možností máme. Takže to je všechno, co bych tomu chtěl říct, a jestli máme ještě nějaký další dotaz, tak bychom dali prostor. Ano, máme. Tak, tak se to dočkal, prosím, pojďte do vysílání, položte otázku. Hezký večer všem, zdravím hlavně všechny vlastence a v předchozích pořadech tady snad asi tisíckrát zaznělo slovo beran, jo. A tak si říkám, jako ještě, že ta paní Konečná, ta poslankyně paní Konečná z Komunistické strany Čech a Moravy,
ještě, že podala trestní oznámení na Tomiaju, protože já už jsem chtěl na něj sehnat kontakt a zavolat mu či napsat, aby vymyslel nějakou jinou kauzu, než je prostě pan Beran, jo? Protože já už jsem měl pocit, že tady jako posluchačům začnu růst jako beraní rohy z hlavy, jo? Protože už toho bylo tolik, že to tak vypadalo, jo? Že už nám začnou růst normálně rohy z hlavy. A měl bych tady jako dotaz na pana, já nevím, jak ho nazvat, Tencu Konopníka, nebo jakkoliv jinak, jestli bude poskytovat a dělat někde autogramiádu, že bych si vzal jeden plakát, jo, já už mám volné místo nad postelí, takže bych si ho tam dal. Jo, jinak ještě k Vítkovi, celou dobu je evidentní prostě a viditelný pro každýho, kdo má trošku nějaký smysly, tak je viditelný, jak děláte celou dobu tady Konopníkovi clonu, jo, kdykoliv má nepříjemný dotaz, vstoupíte do rozhovoru, celou dobu ho kryjete, jedete v tom boba a já jenom chci vyzvat všechny vlastence, aby to tam příští týden šli tomu Tomiovi hodit i za tu cenu, že ta Unie mu nepůjde na ruku, což nepůjde, bude to boj prostě a může to opravdu skončit ohněm v ulicích, ale my to tam tomu Tomiovi musíme hodit, jo, my všichni. Přeju hezký večer všem vlastencům a mějte se hezky. Naschledanou. Díky, děkujeme za agitku, mějte se, naschle. Tak já bych jenom na obhajobu své osoby doplnil, že ani jednou se vám do toho neskočil, takže si nechte ty vaše kece, že kdykoliv je nějaký nepříjemný dotaz, tak do toho vstupuju. Vám jsem do toho nestoupil ani jednou. Takže to jenom ke mně a VK povídej. No tak vzhledem k tomu, že to nebyl dotaz směřovaný na mě, tak já se k tomu vyjadřovat nebudu a dáme asi prostor dalšímu volajícímu. Tak zatím nemáme volajícího ještě, protože do toho rozhovoru volali asi 3 lidé a nedovolali se, tak zatím to ustálo. Koukám, že dneska je to veselé, dneska mi volal i Otoman z psychiatrické léčebny, jak se představil, takže dneska se to trošku tady rozjelo pořádně a já jsem tady měl ještě jeden právě dotaz, možná v mailu, tak se na něj kouknu. Je to ke Golanským výšinám, jasně. Tak, máme volajícího, tak máme ještě dotaz, tak já ho přijmu rovnou teď do našeho vysílání. Tak, zdravíme vás ve vysílání, můžete položit otázku. Dobrý večer. Dobrý večer, zde je opět MP z Valašského Mezříčí. Prosím vás, tak se nebavíme pořád do nekonečna jenom o Židech a Židech, takže zase z domácí scény, což považuji za daleko, daleko důležitější. Jaký má pan VK názor na plavební koridor Dunaj od Ralabe, co si o tom myslí? A hlavně, jestli typuje osobně, že to možná, jestli si myslí, že to v budoucnosti podaří prosadit. No počítám, že mi řekne, že je vůči tomu asi skeptický a že to asi neproleze někdy, ale tak docela mě zajímá, co k tomu řekne. Tak zatím zára. Tak zkusme nepředjímat, dobrá otázka, tak pojďme na to. No, já bych chtěl říct, že daleko důležitější než plavební kanály pro lodě bude v následujících letech otázka výstavby rychlotratí pro rychlovlaky na území celé Evropy, spolu s tím, jak začne být problém s používání osobní dopravy všude. Úplně všude. Já jenom odbočím. Možná jste zaregistrovali, že tady v Německu se plánují, nebo jednotlivá města, nejenom, že plánují, už je to dokonce zavedeno v některých městech, zákazy vjezdu automobilů, které mají dieselové motory. Jenže pozor. Právě včera jsem zaregistroval, že už v Hanovru leží, a v Karlsruhe, tady v těch dvou městech, leží návrhy místních zastupitelů na zákaz vjezdu všech automobilů se spalovacími motory do centrů měst. Povoleno bude pouze vjezd elektromobil. A dámy a pánové, tohleto je takzvaná, oni tomu říkají, mandatorní cesta pro tlačení elektromobily. No, v Bundestagu leží zákon, který má uvalit děsivé, opravdu děsivé daně za provozy automobilů. Je to plánovaný od roku 2025. Až několika tisíci eurové roční povinná ručení na auta se spalovacími motory. To bude likvidační.
to vám říkám, to bude likvidační, protože tam cifry jako 4-5 tisíc eur roční pojištění za jako povinný pojištění, povinný ručení. To je něco neuvěřitelného. To, jestli projde, to nevím. To spousta lidí bude tedy nucená koupit elektromobily, protože na ně budou až 50% dotace tady od německé vlády a 2 roky pojištění povinného ručení zdarma a poukazy na dobíjení elektřinou zdarma z těch veřejných dobíjecích těch stanic, z těch sloupů, tohleto. Takže oni donutí lidi elektromobilizovat svoji dopravu. Problém je v tom, že tohleto si budou moci dovolit jenom někteří lidé, kteří dojíždějí kratší vzdálenosti, lidé, kteří mají více peněz, i když to bude dotované, tak já se přesvědčen, že ta dotace se bude týkat jenom tady Německa. Nevím, jestli to bude přijaté jako koncept pro celou Evropskou unii, jako bylo dříve šrotovné, tak teď bude nějaké jakoby elektromobilné, jak by se to dalo nazvat, nevím. Každopádně v jiných zemích budou mít nakonec lidé problém se pohybovat osobní automobilovou dopravou, ať už bude jakákoliv, protože ta elektroauta jsou obrovsky drahá. A pokud chcete elektroauto, které má dojezd jako auto se spalovacím motorem, to znamená dojezd okolo 1000-1200 km, tak oni vám umí dát do toho auta takzvanou double sekci nebo double baterii, to znamená dvě vrstvy bateriových vlastně těch nosníků, tam mají ten nosník a do toho jsou samozřejmě nastrkaný ty moduly na podvozku vlastně dole v podlaze auta a oni vám umí dát ty baterie i do kufru, kde normálně je původně umístěný motor vepředu. A protože tam je prázdno, tam je jenom malý elektromotor, tak oni vám tam navíc dokážou dát dopředu, ale i dozadu ještě další dodatečné baterie, takže to auto na elektriku má dojezd i 1100-1200 km. Takže je to odpovídající dojezd jako u toho spalovacího motoru. Ale problém je v tom, že takové auto stojí 1 000 000 korun přepočtu na české koruny. A je to autíčko, které má velikost nižší střední třídy. Něco jako Renault Thalia, takové maličké, jo, ale není to pohodlí, není to ten luxus, to znamená, tohle si nikdo nebude moc dovolit, někdo, kdo nebude mít velké peníze. Takže celé to povede k modelu, který je dneska uplatňovaný třeba v Číně, kde se většina populace pohybuje a přesouvá v rychlovacích. To znamená, to jsou nejenom ty CRHčka nebo Shinkanseny v Japonsku, ale i ty nové moderní čínské rychlovaky Fuxinghao, to znamená, to jsou ty nejrychlejší a normálně celá Čína používá k dopravě rychlovlaky. Problém je, že ani tady to já nevidím jako nějak reálné v zemích střední a východní Evropy, protože to je, jak říkám, nejsou tam ty peníze na to. Jo, ty peníze na to nejsou, peníze jsou rozkrádány, jsou tunelovány i vlastně z těch takzvaně evropských fondů. Jistě to všichni víte. To znamená, vykupování pozemků třeba by byl obrovský problém, kde postavit takové tyto rychlotratě pro přepravu nejenom lidí, ale i zboží samozřejmě, protože v těch rychlovacích se dá i zboží přepravovat. Když jsou to nákladní vagony, to je, co by bylo na velkou diskuzi, každopádně já si nemyslím, že zrovna lodní doprava v dnešní době ve střední Evropě by byla řešitelná nějakou splavností kanálů do tří vlastně směru Dunaj od Ralape. Připadá mi to jako, a teď mě jako omluvte, že to říkám, ale jako anachronismus. To znamená něco, co už je pozdě, něco, co už nemá z časového hlediska dnes význam, protože už je to zastaralá myšlenka, to znamená anachronismus. Myslím si, že lodí dneska v Evropě to nebude fungovat. Rychlovlaky, to je, myslím si, odpověď na rychlou dopravu, ale samozřejmě, že to je otázka, jak to bude, protože v Číně to jde rychle stavět samozřejmě, ale je to otázka, jak se říká, do budoucna, do příštích možná 10, 20, 30 let, jestli se podaří vybudovat síť rychlovlaků v Evropě, to je otázka.
Tak máme ještě jednoho volajícího, Nestora, tak pojďme. Pepo, ahoj, vítej ve vysílání. Já vás zdravím, Pepa Pardubice. Napřed k tomu, co říkal teďka pan VK, já potom položím jednoduchou otázku. Opravdu s tímhletím má pravdu. Já bydlím kousek od Zdymadla Srnojedy, to je ta hlavní trasa, která by měla být Pardubice, Přelouč a toto je tady ty tři Zdymadla. A ta plavební komora se napouští takovou dobu a to je byla jako rekonstruovaná. Já si nedokážu představit, že by tady měl být nějaký jako větší provoz, protože to je prostě odbyt jednu loď za půl hodiny, jo, to je jenom k tomuhle, jo, prostě nedokážu si to představit. Když vidím, kolik třeba jezdí kamion, jo, že by to mělo být nahrazený lodní dopravou. Absolutně nesmysl, podle mýho. A já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli pan VK má nějaký zprávy, pořádně nejde do hlavy, kde se bude brát ta elektřina, jo. Všechno se valí strašným způsobem, jak teďka říká, na elektromobily, na elektromobily. Sice tam taky říká to, že asi bude to omezený, že vlastně těch elektromobilů by nemělo být nakonec tolik. Takže to by něco odpovídalo mý otázce. Ale nechystá se opravdu nějaký odhalení něčeho, nějaký třeba té energie volný nebo něčeho, čím by potom, asi by nám ji nenabídli zadarmo, jo, ale přece ty větrníky a takové, to není možné, aby to utahlo, to, co oni plánujou. Už elektromobily, lokomotivy, ne diesel agregáty, ale mluví o elektromobilech, lokomotivách a o všem možným. Nechystá se fakt nějaký odhalení něčeho, třeba Tesla a ty jeho patenty nebo něco. Co třeba o tom víte? To je celý. Děkuji. Děkujeme ti. No, tak já prosím jenom opravdu krátce, protože už máme po 10. hodině. Já budu jenom velice krátce. Ano, pán to řekl, nebo zopakoval vlastně to, co já vlastně, ty informace, které pouštím, tak je to tak, že ano, opravdu nebude mít každý automobil v budoucnu. To znamená, že těch elektráren nebude potřeba zase tolik, protože se počítá dopředu s tím, že ne každý, kdo dneska má auto, ho v budoucnu bude mít. To je ta hlavní mantra celého toho plánu. A všimněte si, honem elektrifikovat, honem zakazovat spalovací motory, honem ukončovat provoz jaderných elektráren tady v Německu, honem ukončovat provoz uhelných elektráren nebo tepelných elektráren tady. No a čím to má být nahrazeno? Kde se najde náhrada? No tak jedno je dovoz z jaderných elektráren z ciziny, to už se děje dneska, že z České republiky se po Německa se dováží z českých jaderných elektráren, zatímco český občan platí stále vysoké ceny za elektřinu jako blbé, jako debil. Tím zdravíme všechny odpovídající lidi do ČEZu. Zdravíme. No, protože proč? No, protože Česko a občan snese všecko. Takže z toho důvodu. No a žádné jiné zdroje se neplánují. No a co se týče nových technologií, no tak nejbližší nová technologie, která by mohla něco změnit, no tak to je mezinárodní projekt ITER, který se buduje ve Francii, na jihu Francie a je to plán na zprovoznění prvního fúzního reaktoru, to znamená na principu sovětského Tokamaku. No, zkušební provoz, protože ten nebude vyrábět komerční elektřinu, to je pouze zkušební projekt, který má ověřit funkčnost fúze v Tokamaku. To znamená nejbližší možný, pokud to bude fungovat, tak nejbližší možný produkční model fúzního reaktoru se odhaduje, že by mohl být zprovozněn v počtu prvních dvou exemplářů na této planetě někdy do roku 2050. To znamená ještě dlouhá doba. Takže v nejbližší době nějaký zdroj energie, který by byl jiný, já vůbec neočekávám. Ano, hodně se mluví o takzvaných volných zdrojích energie, ale problém s těmi volnými zdroji, jako například získávání elektrické energie z takzvaného geomagnetického pole Země, je velmi neefektivní a to z toho důvodu, že elektrický zisk vzhledem k infrastruktuře, kterou by bylo třeba vybudovat, by byl velice nízký a velice malý. Nestačilo by to na pokrytí světových potřeb, na spotřebu elektřiny. To znamená, do toho roku
2050 se budou nadále používat jaderné elektrárny, menší míře obnovitelné zdroje fotovoltaika a bude se doufat, že se podaří zprovoznit ITER, to znamená nový systém získávání energie pomocí jaderné fúze. No, uvidíme, jak to dopadne. Každopádně tohleto by bylo asi poslední téma dnešního večera, takže já se automaticky přenesu do rozlučovacího módu. Já se loučím s tebou, Vítku, i s tebou, Petře. Uslyšíme se opět za týden v pátek. Doufám, že včas po 19. hodině a opět probereme aktuální témata z domova i ze světa. A pro tuto chvíli vám přeji tedy krásnou dobrou noc. Já se taky připojuji do rozlučkového režimu, taky VK přeju příjemný víkend, odpočin si pokud možno, příští pátek jsme tu opět. Já jenom, milí posluchači, vás pozvu na eurovolební rozhovory příští týden v krátkosti. V pondělí od 19 hodin tu máme Elvíru Hánovou, která je na kandidáce na čísle 6 v rámci Svobody a přímé demokracie hnutí SPD. Ta vystoupí u nás na Svobodném vysílači, následně od 20.10 tu budeme mít Andreu Bychlovou, což je Demokratická strana zelených, nikoli zelení Matěje Stropnického, to si vůbec neplecme, to jsou Demokratická strana zelených, to je něco jiného v podstatě, ale vydáváme prostor všechny, bychom dali prostor třeba i těm zeleným, straně zeleným, klidně, pokud by měli odvahu k nám přijít, protože jsme demokratické rádio, dáváme prostor všem. Takže to je ono. My jsme tady měli samozřejmě v rámci SPD, jsme tady měli Jana Hrnčíře, ten na dvojce, Janu Pupavovou, ta byla tuto středu, ta je na trojce a Ivanu Schubert-Dickfeld, ta je na 13, teď budeme mít Elvíru Hánovou, ta je na 6, takže to je v rámci SPD, v rámci rozhovoru. Měli jsme tady samozřejmě i Českou suverenitu, Davida Ráta, Stanislava Humla, měli jsme tady Národní demokracie v koalici s Rozumnými, Petra Haniga, Adama Bartoše a samozřejmě ve středu, jak jsem avizoval, od 19 hodin 22. května, to budeme mít Kateřinu Konečnou v rámci KSČM Česká levice společně a tady se podíváme na ty zásadní témata, která jsme řešili i dnes v našem vysílání i v našem minulém pořadu. Takže to bylo všechno. Petře, děkuju za vysílání, tobě taky VK. Milí posluchači, vám za pozornost. Šiřte prosím naše pořad, sdílejte nás na sociálních sítích. Je důležité, aby se to dostalo co nejvíce lidem. Já už opravdu končím příjemný víkend. O případě poslech dalších pořadů Svobodného vysílače od mikrofonu zdraví Vítek. Ahoj, mějte se všichni krásně. Tak já se také loučím s panem VK, přeji, ať zase načerpá nové informace a síly je předávat. Tobě, Vítku, děkuji, že jste to takhle krásně připravili. Myslím si, že to byl opět skvělý zážitek, nejenom pro posluchače, ale i pro mě. A myslím si, pro všechny, kteří potom psali a případně reagovali, tak těm chci také poděkovat za to, že se účastnili tou interakcí a že se zúčastnili svojí aktivitou a že udělali ten pořad ještě lepší právě o ty dotazy a o ty otázky, než dejme tomu, kdyby to bylo jenom takové pasivní. Takže vážní přátelé, to je vše. Budeme se loučit, to znamená, že si dáme ještě závěrečnou písničku a pak předáme dál. Takže Vítku, tobě také krásný večer, VK taky nádherný večer, pěkný víkend, užijeme si to, načerpejme a příští týden opět se uslyšíme. Jinak se mnou se uslyšíte, vážení a milí posluchači, zítra od 17 hodin, teď jsem se v tom ztratil, já se musím podívat, pravděpodobně to bude jindy, bude to v 19, bude to v 17 hodin, říkám to dobře, pamatuji si to dobře, protože mě trošku máte to, že máme stejnou barvu s Pavlem, takže v 17 hodin se uslyšíme u pořadu Stárnutí přežitek, to je úplně všechno. Teď večer takto v 10 pryč se s vámi loučí Petr Václav a přeji vám krásný, ničím nerušený večer a také pochopitelně poslech.